Děkujeme, že jste si stáhli knihu z bezplatné elektronické knihovny Royal Lipscomb. http Royal Lipscomb všechny knihy od autora. http Royal Lipscomb autor Humana Charles Atmel stejná kniha v jiných formátech. http Royal Lipscomb Book Humana Charles Inian kitajskoje iskustvo Liubvi Atmel příjemné čtení. Charles Humana, Wang Wu Yin Yang čínské umění lásky úvod na rozdíl od mnoha klasických erotických románů toto dílo nedoprovází mravní kázání adresovaná čtenářům a hlásání vysokých zásad, kterým obvykle předchází znamenité zobrazení sexuálních dobrodružství a všeho, co je provází. Tento konfuciánský přístup spočívající ve zdravém morálním ospravedlnění každého činu byl méně typický pro ty Číňany, kteří vyznávali protikladnou, ale stále podobnou taoistickou víru jako konfucianismus. Pokud je náboženství považováno spíše za produkt duše než mysli, pak hravé a svobodné sexuální chování Číňanů v nich odhaluje instinktivní lpění na taoismu. Myšlenka jejich chladu a neproniknutelnosti, připomínající obraz Angličan s povýšeným horním rtem, je vyvrácen, jakmile jistá intimita. A proto je jedním z cílů této práce dát čtenáři pocit blízkého seznámení s Číňany. Název knihy obsahuje starodávné taoistické pojmy, které se navzájem doplňují svými protiklady. Yin, žena, a Yang, muž mohou stejně tak znamenat zemi a nebe, temnotu a světlo, slabost a sílu a další páry tohoto druhu. Podle učení Tao nebo cesty představovala dokonalá rovnováha těchto protikladů ideál harmonie, přičemž muž a žena byli považováni za základní složky. Velký kosmos. Nebe je první, země druhá, člověk třetí, říkali taoisté. Když Yin a Yang vstoupili do sexuálního spojení, dosažení nejvyšší hranice, orgasmu, znamenalo jakoby krátkodobý záblesk, díky kterému se člověk cítil v nedotčené jednotě s vesmírem. Vzhledem k tomu, že sex byl považován za nejvznešenější a nejpříjemnější formu lidské činnosti, bylo nepravděpodobné, že by vyvolal v osobě, která se jím zabývala, pocity viny a hanby tak známé jiným společnostem a národům. Slovy, Čína udržovala určitý respekt ke konfuciánskému učení o zlaté střední cestě a dodržování umírněnosti ve všem, ale jak je zřejmé z následujících kapitol, praktikovala lásku a postelové umění s neskrotnou vášní, vždy s radostí a humor. Kde je hranice mezi skutečností a fikcí v čínských erotických románech, historických příručkách o umění lásky a sociologických aspektech sexuálního života? Na tuto otázku bude obtížné odpovědět z několika důvodů. Původ některých nejstarších sexuálních pomůcek je nejasný. Možná nejprve vznikly jako folklorní žánr a poté prošly figurativním zpracováním buddhistickými a taoistickými mnichy. Na druhou stranu román, zjevně výplod fantazie, považovaný za umění nízké úrovně, nepodléhal tak přísné cenzuře jako knihy, které si nárokovaly vyšší status. Román tedy mohl zakázaná témata prezentovat s větší svobodou. To je třeba mít na paměti při čtení této knihy. Extravagantní scény v některých románech jsou bez pochyby založeny na přímých a zasvěcených pozorováních domácího sexuálního života v té době. Při vyprávění příběhu o sexuálním životě Číňanů se autoři této knihy řídí zásadou používání především vědeckých a historických pramenů, po nichž následuje pokus ilustrovat látku zápletkami z románů a jinými realistickými popisy. Yin Yang. Čínské umění lásky tak lze vnímat jako kombinaci nepřikrášleného konfuciánského podání faktů s úlety květnaté taoistické fantazie. Tato okolnost ovlivnila překlad mnoha fragmentů reprodukovaných v knize. Tam, kde to bylo nutné, jsme se drželi originálu, ale na jiných místech, kde se zdálo žádoucí dát volný překlad, k němuž se obvykle při řešení jazyka ideogramů uchyluje, jsme považovali za důležitější předložit náš výklad než zajistit přesnost terminologie. Podobná touha pozorovat ducha, ale ne literu, nás motivovala při práci se starověkými západními zdroji. V první části knihy Yin Yang. Čínské umění lásky poskytuje obecný přehled předmětu studia na historickém pozadí. Hlavní částí je druhá část, kde je kromě podrobné analýzy sexuálních aktivit a zvyků Číňanů reprodukováno mnoho z toho, co je obsaženo v tradičních polštářových knihách o umění milovat. Když se seznámíte se sexuálními polohami lásky v čínštině nebo s rabelaisovským fragmentem románu z Erisond nebo Mint, získáte přesnou představu o této vrstvě nejbohatší čínské kultury, skryté před zvědavými hrubými barbary a zámořští ďáblové. Uplynulo necelých 200 let od chvíle, kdy císař Chien Lung pozdravil lorda Mzcartneyho, vyslance jeho nejmilosrdnějšího veličenstva anglického krále Jiřího jej. Následujícími slovy. Z výnosu z roku 1793.
Je třeba poznamenat, že ačkoliv vaše země leží v zámoří, pokorně si přejete seznámit se s civilizovaným světem a že váš vyslanec dorazil ke dvoru, aby vzdal hold vládkyni nebeské říše a poblahopřál jí k jeho narozeninám. Taková pokora a úctivá poslušnost si zaslouží náš souhlas. Jako odpověď vám váš vyslanec sdělí naše přání. Chceme, aby vaše země i nadále projevovala věrnost nebeské říši a přísahala jí věčnou poslušnost. Pýcha nebeského císaře na svou civilizaci měla své opodstatnění. Se stejným hrdým pocitem nadřazenosti se Číňané dívali na historii sexuálních vztahů a zvyků. První část. Most do bambusového háje kapitola 1. Yin, yang a životní esence. Nejjasnějším důkazem kontinuity čínských sexuálních přesvědčení a zvyků je jednomyslnost, se kterou filozofové, mudrci a vědci ve svých spisech po téměř 5000 let zacházeli s těmito otázkami. 3 z nich nám pomohou tuto tezi dokázat. Liu, spisovatel a dramatik 17. století, nejvznešenější Dong Xuanzi, významný představitel medicíny 7. století a žlutý císař neboli Huangdi 2697-2598 PRNL. Považovaný za praotce čínské civilizace a za autora Nejjingsuven, nejstaršího pojednání o sexu, které se k nám dostalo. Všichni sdíleli názory, které byly také uznávány jako protichůdné filozofie konfuciánů a taoistů. Víra, že pohlavní styk povyšuje lidi nad jejich každodenní existenci a v okamžiku harmonie, orgasmu, muž a žena dokonce získávají jednotu s vesmírem, sám. Aby člověk prožíval tento šťastný stav co nejčastěji, měl by se o umění milovat co nejvíce naučit. Může se zdát, že na těchto samozřejmých pravdách není nic zvláštního, ale Číňané udělali rozhodující krok k tomu, aby se stali součástí jejich způsobu života, stejně jako jiné společnosti předávají náboženství nebo systém kultů z generace na generaci. Význam takového kroku a široký souhlas s ním lze posoudit podle skutečnosti, že sexuální manuály a související spisy byly považovány za hodné zmínky v oficiálních dynastických dějinách. Tento seznam zahrnoval pouze ta nejvýraznější díla, jako například Tang Pangent Yindao, sexuální rady králů Tang a Pangent Yao Souni Yindao, knihy pro manželské komory císaři Yao a Sounia, Xuanen Yind, rada temné pany, Qian Yin Fan, recepty v hodnotě 1000 zlatých. Ačkoliv Čína měla mnoho kultů a náboženství, sexuální teorie a zvyky byly uznávány jako základní součásti kulturního dědictví jako kalendář, hieroglyfy a systém pojmenování. Během své dlouhé historie byli Číňané ovlivněni 2 konkurenčními myšlenkovými směry, konfucianismem a taoismem. Ale přirozená flexibilita, která je vlastní čínskému lidu a společnosti, značně usnadnila smíření protichůdných učení a jejich vnímání. Konfuciova praktická filozofie sloužila jako účinný prostředek k řízení země, společenské organizaci a posílení patriarchálního rodinného systému. Taoismus vyjadřoval hlubokou pohanskou smyslnost Číňanů a protest proti efektivitě, benevolentní cynismus ve vztahu k tvrzení, že člověk je pánem země a je schopen přizpůsobit přírodu svým plánům. Bez ohledu na převahu konfuciánské morálky nebo taoistické bezstarostnosti v daném období se jejich přístup k sexuálnímu životu lišil pouze mírou důležitosti, která je mu přikládána. Je to nejpodstatnější část lidské existence nebo existují výraznější projevy ducha a mysli? Rozpor byl vyřešen jednoduchostí a moudrostí charakteristickou pro Číňany. Svou myslí můžete věřit v jednu věc a svým srdcem v jinou. Spisy 3 výše zmíněných velkých postav dělí 4,5 tisíce let a žlutý císař žil 2000 let před Konfuciem a taoismem. O to pozoruhodnější je pozoruhodná konzistentnost v přístupech k sexuálním vztahům. To lze posoudit podle jejich vnímání starověkých představ o Yinu a Yangu, harmonii a kosmických vlastnostech životní esence. Shodli se také na tom, že při určité umírněnosti je nutné do takových vztahů vstupovat. Ale tato nejctnostnější umírněnost byla čistě individuální záležitostí a závisela na počtu manželek a konkubín. Dokonce i přesvědčený Konfucián byl povinen vyživovat jinovou esenci všech svých žen. Praotec čínské civilizace, žlutý císař neboli Huangdi, je tak považován za prvního starověkého kronikáře a možná i zakladatele tradičních sexuálních zvyků a vír. Jeho Nejjingsuven, vyřezaný na bambusu a želvových krunýřích, je nejstarším dochovaným pojednáním na toto téma a je součástí rozsáhlého díla o medicíně a filozofii. Žlutý císař vyjádřil své zaujetí sexem takto. Abyste pochopili horní, musíte důkladně prostudovat spodní. Jeho pojednání je ve formě otázek a odpovědí, přičemž císař hledá moudrou radu od svého vševědoucího prvního ministra. Z výše uvedených citací je zřejmé, jak studium tohoto problému postupuje. Žlutý císař.
Dnes lidé začali chřadnout v 50, zatímco dříve žili 2krát déle a udrželi si vitalitu až do smrti. Možná, aniž bychom o tom věděli, porušujeme přírodní zákony. První ministr. Dříve lidé korelovali své životy s principy yin a yang a dosáhli harmonie, pamatovali si, že jsou dvě poloviny velkého celku. Yin byla stinná strana kopce, yang byla slunečná strana a když si užívali své integrity, necítili ani úzkost, ani nespokojenost. Dnes se lidé začali opíjet vínem, nasytit se jídlem, zdráhají se pracovat, ale jsou neustále připraveni hrát přes mraky a déšť. To vše ale jen zvyšuje jejich nespokojenost, protože čím větší chuť k jídlu, tím obtížnější je získat dostatek. Odchylka od přírodních zákonů vedla k tomu, že byly porušovány zásady povyšování a odchodu do důchodu a těla lidí se během půl století začala vyčerpávat. Žlutý císař. Dobře jsi to vyjádřil. Nyní pojďme přejít na to, jak jednat, když chápeme fyzickou podstatu yin a yang mužů a žen. Jak byste charakterizoval hlavní období lidského života? První ministr. Začněme tou ženou. Když jí bude 7 let, změní se jí zuby, začnou jí růst vlasy a její vagína se zvlhčí. Když je jí 2x7 let, začne menstruovat a může otěhotnět. Pokud během pohlavního styku zůstane puls jejího velkého kanálu silný, pak se její děti narodí zdravé. Za 3x7 let tělo ženy dozraje, její končetiny jsou plné síly, vlasy dorůstají do plné délky a objevují se poslední zuby. Ve 4x7 letech jsou ženské svaly a kosti silné, rodí snadno, její sun valvej nabylo plné síly. Za 5x7 let puls jejího velkého kanálu zeslábne, na tváři se jí objeví vrásky a vlasy začnou ztrácet lesk. Za 6x7 let se pulsy 3 oblastí, hovoříme o hrudníku, žaludku a pochvě, zhorší, obličej jí pokrývají vrásky a objevují se šedivé vlasy. V 7x7 letech žena přestane menstruovat, céva, zhond, již nepulsuje a yang již není vítán v jadegate. Žlutý císař. Nyní přejdeme k muži. První ministr. V 8 letech se chlapcům vyměňují zuby, začínají jim růst vlasy a z varlat se objevuje první tekutá perla. Když mladý muž dosáhne věku 8 let 2krát, projevy počátku yang se stanou hojnými, to znamená dosáhnout věku muže. Ve snaze najít mír a harmonii je mladý muž připraven sjednotit se s yin. Ve věku 3x8 let jsou svaly a kosti muže tvrdé a silné, výtok z varlat je hojný a častý a objevují se mu poslední zuby. Ve 4x8 letech dosáhne vývoj počátku yangu u muže svého nejvyššího bodu, jeho maso je silné, neustále ho požírá oheň touhy. V 5x8 letech začnou jeho varlata vylučovat méně semene, začnou mu vypadávat vlasy a hnít zuby. V 6x8 letech začíná yang velmi zeslábnout, na obličeji se objevují vrásky a objevují se šedé vlasy. Za 7x8 let, dny rozkvětu vitální esence již uplynuly, jako roj včel, padají na něj nemoci, jeho síla klesá a 5 vnitřností 5 vnitřností nebo 5 vnitřních orgánů jsou srdce, játra, slezina, plíce a ledviny. Jejich vzájemné působení je podle tradiční čínské medicíny základem životní činnosti těla. Vyschnout. Po tomto nemilosrdném popisu života, který v mžiku proletí, popíše první ministr 5 chutí 5 vnitřních orgánů, kyselou, sladkou, slanou, hořkou a štiplavou. Pokud kyselina převládá nad všemi ostatními, pak se sníží touha po reprodukci, pokud převládá sladkost, pak se mysl zatemní a touha po potěšení zmizí. Převládá-li hořkost, žaludek stvrdne a slezina vyschne a převládne-li štiplavost, obličej zeslábne. Po připojení k yin se kolem bude vznášet těžký zápach ženských sekretů. Dobře sledujte harmonii 5 chutí. Zaujatost pochopením tajemství přírody a získáním tohoto poznání nejúplnějšího uspokojení ze sexuálních vztahů bylo ve skutečnosti úspěšným příkladem toho, jak přísná konfuciánská pravidla chování mezi Číňany koexistovala s taoistickým pohanstvím. Zatímco mysl řešila praktické aspekty problému, duše se mohla bezuzdně oddávat svým přirozeným sklonům. Jak je zřejmé ze spisů nejvznešenějšího Longa Xuanziho, 2000 let po žlutém císaři se toto chápání protikladů lidské povahy a potřeby jejich smíření stalo součástí tradiční čínské moudrosti. Učenci dynastie Tang a zejména Dong Xuanzi udělali důležitý krok vpřed ve srovnání se starověkými spisy o sexuálních tématech. V jejich dílech se objevuje podrobná část o technice pohlavního styku, obvykle nazývaná umění manželské komory. Mnohá pojednání, která údajně spojují rady žlutého císaře s předpisy ohledně sexuálních technik, byly ve skutečnosti kompilacemi taoistických a buddhistických mnichů. Sinologa Maspero, autor knihy Starověká Čína, naznačuje, že nejvznešenějším Dongem není nikdo jiný nežli Dong Xuan, který v 7 století vedl lékařské oddělení v čínské metropoli. Jeho umění svatební komory se skládá z 16 oddílů.
Důkazem významu tohoto pojednání je jeho rekonstrukce, kterou na počátku tohoto století zařadil čínský vědec Ye Dehui 1864–1927 do sexuální encyklopedie Zhuang Mei Yin and Song Zhu 3, celý komentovaný překlad pojednání, pojmenovaného po jeho tvůrci Dong Xuan-tzu, učitel, který pronikl do tajemné temnoty, vytvořil a Kobzev. Viz čínský Eros. M. 1993, str. 186-201. V úvodní části své práce Most Nobledum píše: Věřím, že všechno pod nebem je úžasné, ale člověk je nejúžasnější. Důvodem je neobvyklá povaha jeho sexuální vášně a její role v harmonii mezi yin a yang, a tedy mezi nebem a zemí. Bude-li se člověk řídit a porozumět přírodním zákonům, bude moci neomezeně růst svou životní esenci, prodlužovat si život a zažívat z ní uspokojení až do konce svých dnů. Pokud člověk zanedbává přírodní zákony a popírá metinu, jeho podstata vyschne dlouho před koncem jeho dnů a jeho život bude krátký a smutný. 4. Velmi volný výklad originálu. V přesnějším překladu Sokolové vypadá tento fragment takto. Z myriád věcí zrozených z nebe je nejcennější člověk. Z věcí, které člověka povznášejí, se nic nevyrovná pocitům vyjádřeným ve spáncích. Napodobujte nebe, přizpůsobte se zemi. Následuje yin, poslouchej yang, ten, kdo vědí tyto principy, pečuje o svou povahu a prodlužuje svůj život, zanedbávání těchto pravd zraňuje ducha a umírá předčasně. Viz. Role tradic v historii a kultuře Číny. M. 1972, str. 133. Pokud jde o pravidla a metody temné Panny, která byla mentorem žlutého císaře v jeho sexuálních vztazích se ženami, ačkoliv představují součást našeho dědictví, stěží jsou schopna pokrýt všechny aspekty této záležitosti. A mě napadlo přispět svým skromným příspěvkem k této významné části našeho života. Mým cílem bude přidat další podrobnosti, vyplnit mezery a sestavit kanonickou příručku pro ty, kteří hledají maximální uspokojení. Tato práce bude podrobně citována později, ale v tomto případě ilustruje kontinuitu čínských sexuálních znalostí. Se stejnou samozřejmostí se tato kontinuita objevuje v románech a hrách Liu 17. století spisovatele, jehož všestrannost lze srovnat s Williamem Shakespearem. Je třeba poznamenat, že jako autor mnoha erotických a pornografických děl lze Liu stěží považovat za klasického tradicionalistu. V úvodu svého románu píše: Během našeho krátkého pobytu mezi nebem a zemí je člověk zavalen nepřízní osudu a úzkostí, zodpovědností a potřebou pracovat. Jiná zvířata jsou ušetřena těchto vrozených životních obtíží, spokojí se s tím, že se ve všem spoléhají na přírodu a dovolují, aby se vše, co existuje, vyvíjelo svým vlastním způsobem. Tíhu člověka však rozjasňují ty krátké okamžiky, kdy se opět promění ve zvíře, což se děje při pohlavním styku. Ať si ti, kteří nechtějí uznat tuto elementární pravdu, srovnávají životy mnichů a eunuchů. Očekávaná délka života mnichů je stejná jako u obyčejných lidí, protože i když jsou zbaveni normálního manželského života, stále nacházejí určité uspokojení ve společnosti noviců a jeptišek. Mnich může trávit většinu dní ve své cele, ale obvykle je tam dost místa pro dva. Eunuch nemůže vstoupit do ženské jadegate ani zapálit oheň za horou. Když puritáni tvrdí, že život v extrémní čistotě podporuje dlouhý život, vzpomeňte si na tyto muže, kteří byli zbaveni příslušenství. Pokud jde o cudnost, pak by se měli dožít 100 let. Co vlastně vidíme? Ve 30 letech se tváře eunuchů pokrývají vrázkami, jejich vlasy šediví a záda se začínají hrbit, když jsou ještě relativně mladí. Viděl někdo při putování hřbitovem náhrobek eunucha, který se dožil 100 let? Mezi nejplodnější spisovatele na sexuální témata patřili taoističtí mniši a mudrci. Jejich úvahy se scvrkávaly na skutečnost, že spojení yin a yang je majestátním okamžikem povýšení nad bídnou pozemskou existenci, krátkodobým splynutím s kosmem, a proto se jedná o posvátný a náboženský akt. Proto mají stoupenci taoismu mnoho barevných jmen a termínů používaných k popisu pohlavního styku, genitálií a dalších detailů. Následující výběr ukazuje, jak se to všechno lámalo v poetické představivosti. Sexuální styk, iuniu, mraky a déšť, fangxi, rozkoš v manželské posteli, vushan, horské vuiu, mlha a déšť. Mužský penis, nanjind, malerod, nebo kořen, iujind, jasperrod, nebo stem, yangfend, mužský bod, guitou, hlava želvy. Varlata, iinnan, tajný váček. Ženské pohlavní orgány, iumen, jadegate, kviondmen, korálová brána, iutai, pavilon jaspisu, niuin, ženské tajemství, shentian, magické pole, ies hanzhu, perla na jaspisovém schodu, klitoris.
Nadřazenost a dominance muže nad ženou nebyla tradičně nikdy zpochybňována, ačkoliv některé školy taoismu považovaly yin, ženu, za rozšíření zemského lůna a považovaly ji proto za blíže k božské životní síle. Podle základní teorie, stručně řečeno, se země otáčí doleva, nebe doprava a se stejnou nevyhnutelností muž volá a žena poslouchá. Obvyklý řád věcí ve vesmíru je, když jaro ustupuje létu, když jsou vysoké a nízké předměty, první a poslední, všechny tyto neměnné pravdy jsou také charakteristické pro lidské vztahy. Pokud se země zvedne nad nebe, žena nad muže a zima předchází podzim, není pochyb o tom, že vesmír bude v nerovnováze. Obvyklý status yin a yang, jak ve společnosti, tak v jejich vzájemných vztazích, byl definován v NIE, raném konfuciánském díle, které se pokoušelo zavést normy chování, pro ženy. Zároveň byla jasně nastíněna pozice, kterou zastával její nadřízený partner. Nui začíná prohlášením, že žena zaujímá podřízené postavení již od svého narození. Dívka narozená na svět by měla být především skryta pod postelí na znamení hanby rodičů. Pak se musíte 3 dny postit a modlit se za duchy svých předků. Výchova a vzdělávání dívky musí být prováděno tak, aby byla vhodná pro službu mužům. Jejími nejvyššími ctnostmi jsou skromnost a poslušnost. Neměla by být v místnosti, kde je muž, neměla by ani pomyslet na to, aby si stěžovala na svůj úděl. Tajemstvím dosažení takové pokory bylo, že žena věřila, že se v každé hádce mýlí a cítila se šťastná, když se jí podařilo vyhnout se přísnému trestu. Pokud žena tomuto ideálu dostála, odměnou jí bylo získat respekt v rodině, získat bezvadnou pověst a nezažít strach z urážek, hádek a ponižování. A když se provdala, mohla se díky svým přednostem proměnit v ideální partnerku pro dosažení harmonie yin-yang. NIE dále uvádí. Sexuální spojení je určeno schopností muže ovládat a vést ženu v touze následovat a poslouchat. Muž vyniká svou silou a žena svou prostou pokorou. Tuto pravdu vyjadřuje staré přísloví. Při narození syna se otec modlí, aby měl ducha lva, ale bojí se, že bude jako myš. Při narození dcery z ní otec chce mít myš, ale bojí se, že se z ní stane tygřice. Žena by měla v ložnici potlačovat excesy abstinencí, nikoli však odporováním muži, ale otáčením, vlastní přitažlivost k ohni v pavilonu Jasper, orgasmus, do cizích myšlenek, excesy při hře mrak a déšť povedou k fyzickému vyčerpání, pak k morální zkaženosti a nakonec k používání obscénních slov. To vše jen způsobí, že manželka nebude respektovat svého pána. V budoucnu takový nepříznivý stav skončí bitím manželek, křikem a vztekem, čehož mohou být svědky cizí lidé. Jak tedy lze obnovit harmonii? Žena by měla být cudná a plná úcty, pečlivě volit slova, nikdy nedávat najevo nelibost, snažit se nesmát ani vtipkovat, nevyklánět se z oken ani se mísit s davem. Pokud je vždy opatrná, jako stín nebo ozvěna, kdo na ní může najít chybu? Další předností ideální ženy byla její přízeň vůči ostatním manželkám a konkubínám. Musí se klanět těm, jako je ona, které její manžel plánuje uvést do rodiny, ale ona sama se smí vdát jen jednou. Manžel je samotné nebe. Je jen jedno nebe. Usilovat o nalezení více než jednoho nebe v tomto smrtelném životě znamená přivolat neštěstí. Konfucius řekl, o ženě by mimo její domov nemělo být slyšet. A jako vděk za takové sebeponížení a oběť byl manžel povinen přispět k manželskému svazku. V Lii, záznamy o pravidlech chování 6, jedno z hlavních děl konfuciánského kánonu, součást Pentateuchu. Lii uvádí názory Konfucia a jeho žáků na rituály, ceremonie, morálku a další pravidla života. Uvádí. Zanedbávání manželek a konkubín je porušením harmonie nebe, země a člověka. Až do 50 let musí manžel jednou za 3 dny, jednou za 5 dní navštívit pavilon potěšení svých manželek, své konkubíny a podle vlastního uvážení navštěvovat další služebné. Hlavní manželka může být v ložnici během styku manžela s konkubínou, která má poté právo poslat zpět, ale sama může zůstat s manželem až do konce noci. To ukazuje respekt k postavení, které manželka zaujímá. Přestože se tento dokument může zdát nehumánní a jakákoliv společnost či systém vztahů, na něm založená formální a neradostná, pocity lidí se snadno, dalo by se říci až vesele, přizpůsobily takovým omezením. Ženy, stejně jako muži, měly určité naděje a sny a v jejich postavách bylo cosi taoistického. Bez ohledu na to, jak opatrné by od nich jejich snížené postavení mohlo vyžadovat, bez ohledu na to, jak moc mohou na rovinu říkat správnému způsobu myšlení, čínské ženy pravděpodobně nebudou schopny neustále potlačovat své skutečné pocity. A je možné, že když žena najednou směla zapomenout na všechny zákazy, zaplavily ji zcela neobvyklé vášně a fantazie, které byly reakcí na únavná společenská omezení.
Následuje úryvek z jednoho z Liuových erotických románů Liue Houchan 7. Liue Houchan přeložil D. Voskresensky jako osvícení, které přišlo s vhledem. Nejedná se o samostatný román, ale druhý autorský název románu Zhouputuan, podložka do masa. Zdá se, že tyto dva názvy odrážejí pád z milosti a následné zjevení hrdiny románu, které tvoří osnovu téměř veškeré čínské literatury tohoto druhu. Viz. Liu. Noční sova Weyand. M. 1995 str. 12. Postava Lady Purehearted by měla být vnímána jako v podstatě taoistická, ale skrytá pod rouškou skromné a formální ideální ženy Enie. Brzy po svatbě byl otec čisté srdce unavený absurdním chováním jejího mladého manžela a vykopl tohoto odporného muže z domu. Podle Pureheartova názoru měl její hádavý manžel určité přednosti, které její otec pravděpodobně nedokázal ocenit, ale jelikož byla úctyhodnou dcerou, nechala si svůj názor pro sebe. Poté, co strávila 5 nocí o samotě, začala přemýšlet, proč se musí tak dlouho bez spánku zmítat, a pak si uvědomila, že se stala jako silný piják nebo kuřák, kterému najednou chybí to nejnutnější. Když začal 7. měsíc odloučení, byla situace prostě neúnosná, zvláště když se zdálo, že čisté srdce není osamělá žena. Několik týdnů skutečného manželského života uběhlo tak rychle, že nevěřila v jejich realitu. Vzpomínka na ně jen živila její představivost. Manžel, který nespí se svou ženou, je stejně dobrý, jako by neexistoval, tak se teď naučila na to všechno dívat. Proto její první zábavou, ke které se po několika týdnech obrátila, byla manželova sbírka erotických obrázků a polštářových alb. Našla to a dívala se na to celé hodiny. To jí ale nepřineslo kýžený klid, ale jen silněji probudilo její vášení. Poté se snažila rozptýlit četbou knih z dětství, povznášejících děl, jako jsou Le Enzhuan, příběhy pozoruhodných žen, nebo En Xiaoyin, ženský kánon úcty. Brzy je však vystřídali obscénní romány, které jí manžel četl v posteli před a po hrách s mraky a deštěm. Tehdy se jí zdály hnusné, ale teď se na něj dívala úplně jinak. Jednoduše se od ní nemohla odtrhnout. Obzvláště milovala Chypozy Zhuan, příběhy žen bláznivých vášní, Siuta Jeshy, vzpomínky na vyšívanou postel a Ruiyun a Yun Zhuan, životopis chodce, obrázky, které nejen vzbudily smyslnost, ale umožnily porovnat výbavu hrdinů s tím, co vlastnil její nepřítomný manžel. 2 dívky čtoucí knihu. Středověká rytina. Znovu a znovu začala studovat vizuální obrazy mužských zbraní, sledovala jejich velikosti a každý pohyb během neustálých bitev na lůžku lásky. Tyto nástroje byly vždy neuvěřitelně dlouhé, větší než mořská okurka nebo tak silné, že na ně ženské prsty nedosáhly. Jejich tvrdost v okamžiku vybuzení byla přinejmenším jako u železné tyče a napětí bylo tak velké, že na konci umožňovalo udržet pytel s obilím. Tyto zbraně mohly bez přerušení zasadit nejméně 1000 ran. Zpočátku se Pureheart rozhodla, že to všechno jsou jen nadsázky, které mají vzbudit zájem čtenářů, ale týdny strádání a osamělosti ustoupily měsícům a teď byla připravena věřit každému slovu, které přečetla. Začala srovnávat vybavení svého manžela s tím, co vlastnil velkovévoda Wang a vůdce dračích tygřích banditů Yang. Pokud si pamatovala, drahokam jejího milence byl 4 palce dlouhý, 2 prsty tlustý a radost zažil nejpozději o 200 tahů později. Čemu by měla věřit? Na tuto otázku odpověděla docela rozumně. Pokud jsou na světě miliony mužů a ona poznala jen jednoho z nich, jak může porovnávat své znalosti o tom se znalostmi autorů takových příběhů? Alespoň ví, že je pro muže považováno za zcela normální, když drží na napjatém orgánu pytel pšenice, že dokáže bez přerušení zasadit 1000 ran nástrojem, který může být minimálně 2krát delší než manželův. Existuje však pouze jeden způsob, jak to přesně zjistit a obohatit své zkušenosti. Samozřejmě, nepřítomný manžel je jako mrtvý muž, zvláště když její otec zůstal tak přísný a nepřemýšlel o tom, že by mu dovolil vrátit se. Co má tedy mladá žena dělat? Jen jedna věc mohla proměnit tuto osamělou a nudnou ložnici, a i když se vybavení jejího manžela nedalo srovnávat s vybavením Yanga s tygřím drakem, určitě by se mu dostalo toho nejvřelejšího přivítání, jakého byla žena schopna. Ale je jasné, že ho nepustí zpátky. Staré čínské přísloví. Manželka nikdy nebude tak žádoucí jako konkubína nikdy nebude schopna vzrušit tolik jako nedovolený milostný vztah a nedovolený vztah tě nepřivede k šílenství jako nepřístupnou ženu. Schematické znázornění Yin a Yang se skládá z kruhu rozděleného na 2 stejné části zakřivenou čarou. Jedna část je tmavá, neboli ženská, druhá je světlá, mužská. Studium Číňanů a jejich sexuálních zvyků však vede k domněnce, že 2 hlavní postavy při aktu pohlavního styku jsou pouze herci ve hře, kterou napsal a režíroval velký duch předků.
Aby bylo možné spojit všechny části čínské sexuální zkušenosti, měly by být přidány další dva prvky. Za prvé se jedná o starověké teorie a přesvědčení, které ovlivňovaly vztahy mezi muži a ženami až do moderní doby, a za druhé o významnou roli připisovanou umění ložnice, které pro zjednodušení výrazu spisovatele éry Suixu Taishan měl pomáhat mužům a ženám, aby to dělali správně a často. Tato část celkových zkušeností, kterou je třeba v této úvodní kapitole stručně zmínit, představuje důležitou větev obecných i odborných znalostí. Mystický význam připisovaný jak genitáliím, tak samotnému pohlavnímu styku určoval také vážnost přístupu k umění a technice lásky. Nejkrásnější kus nebroušeného nefritu zůstane navždy jen úlomkem kamene, pokud se nedostane do rukou zručného řemeslníka, a i sebedokonalejší nástroje budou k ničemu, když si s nimi člověk neví rady. Ovládnout umění ložnice tedy neznamenalo jen ovládat prostředky ke zvýšení rozkoše, byla to téměř náboženská povinnost vůči předkům. A zde se konfuciáni a taoisté opět shodli. Yin a yang musí usilovat o harmonii, vzájemně se krmit svými vitálními esencemi, dobře chápat vesmírnou povahu tohoto jednání a být toho hodni díky své propracovanosti. Jako obvykle však tato soupeřící učení zaujala různé pozice ve vztahu k umění ložnice a používala k popisu jiný jazyk. Pro konfuciány to byl částečně rituál, částečně odvětví vědění, které podléhalo pravidlům a předpisům učitele. Pro taoisty to byl romantický, radostný a všepohlcující okamžik návratu k živočišné čistotě ztracené a přirozené svobody. Stoupenec taoistického učení vnitřní alchymie vyvažuje mužský a ženský princip. Z éry Mint Dřevorit Xind Mint Gong Zhi, pravidla a smysl sexuálního, přirozeného života. Umění manželské komory od nejvznešenějšího Tong Xuanziho je příkladem oficiální konfuciánské prezentace sexuální příručky. Ale hluboký obsah a celý duch tohoto zdroje jsou v podstatě taoistické povahy. Tato kniha přežije 10 000 generací, protože se týká stejně nejvyšších i nejnižších, císařů i obyčejných lidí, říká nejvznešenější Dong. Všichni muži by měli znát různé způsoby, jak zacházet se ženami, ležet na zádech, vedle sebe a jezdit na vrchu, průnik zepředu i zezadu, hluboké a mělké přírazy. Musí znát principy sexuální harmonie a učení 5 elementů 5 elementů neboli 5 elementů, Wuxing, je jedním ze základních konceptů staré čínské filozofie. Jsou to voda, oheň, dřevo, kov a země, které se navzájem tvoří a ničí. A na tom závisí, zda budou žít šťastně, nebo budou trpět bídnou smrtí. Prvky dvou hlavních nauk se v tomto pojednání spojují a doplňují. Konfucián to může korelovat se zlatým průměrem 9, kapitola 31 záznamů o pravidlech chování, nazvané Vyváženost a harmonie, z Hongjiun, ve 12. století, v době rozkvětu neokonfucianismu byla zahrnuta jako samostatné dílo do konfuciánských 4 knih Sisou. Zřejmě to odkazuje na obsah této kapitoly, někdy nazývané naukou o zlaté střední cestě. Harmonie a rovnováha jsou nepostradatelné podmínky pro úspěšnou cestu moudrého, možná nejdůležitější zdroj jeho ctnosti a velikosti, komentuje Vasiljev. Viz. Vasiljevls. Problémy geneze čínského myšlení. M. 1989 str. 242. Poraďte se s ním, když pozvete jeho manželku nebo konkubínu, a najděte zásadní shodu s rituálními postoji regulovanými záznamy o pravidlech chování, Lii. Konfuciánský kánon říká. Tyto názory do značné míry závisí na jasném pochopení rozdílů mezi rolemi mužů a žen. Dům by měl být rozdělen na 2 části, vnitřní a vnější. Muži by měli žít ve vnějších komnatách, ženy ve vnitřních a všechny vchody do žen by měli hlídat eunuchové. Muži a ženy se nesmí prát společně, manželka nemá právo věšet své prádlo na stejné místo jako její manžel nebo dávat své věci do stejné truhly. Taková přísnost byla zaměřena na ochranu rodinného života, což byla ústřední zásada konfuciánského učení. Ale čím více se ženy v rodině řídily pokyny Noble Donga, tím snadněji přijímali taoistické pocity a zvyky. Následuje výňatek z pojednání o nejvznešenějším Dunovi. Harmonie v bitvě mezi Yin a Yang lze dosáhnout, když je muž 2krát starší než žena. Pokud je žena 2krát starší než muž, bude při styku trpět. Dále uvádíme nejpříznivější podmínky pro kopulaci. Na jaře byste měli položit hlavu na východ, v létě, na jih, na podzim, na západ, v zimě, na sever. Upřednostňuje se lichá čísla v kalendáři, zvláště výhodné jsou ranní hodiny. I dny, zejména popoledni, mohou být škodlivé. Pro efektivní pohlavní styk se doporučují následující techniky. 1. Stisknutím jadet hresholdu začněte řezat, jako byste otevřeli ústřici, abyste získali perlu. 2. Pohybem nahoru se vrhněte do zlaté prohlubně, jako byste štípali kámen při hledání drahého kamene. 3.
Použijte malepoint jako paličku, spuštěnou do lékařského hmoždíře. 4. Pomalu a rovnoměrně pohybujte mužským bodem, jako byste čistili jeden z 5 prvků. 5. Použijte maletool jako podzimní pluh, kypřete a převracejte půdu a přesuňte se z Precious Field do Hindenburge. 6. Když yin již není obsažen, těla by se měla vzájemně zbíhat, podobat se rozpadajícím se kamenům, které by se nakonec měly vzájemně promíchat. A zde jsou typy pohybu jadestem. 1. Rozhoupejte se s ním doleva a doprava, jako když statečný velitel protíná řady nepřátel. 2. Skákej nahoru a dolů jako kůň překračující horskou bystřinu. 3. Plavat a potápět se zároveň jako kachna na vlnách jezera. 4. Střídejte hluboké a mělké přírazy jako vrabec klující do zrné kříže. 5. Strč do samých hlubin jako kámen hozený do moře. 6. Pomalu se plaste jako had hibernující ve své díře. 7. Bušit rychle jako vyděšená myš vrhající se do díry. 8. Vzlétni pomalu nad jako orel pronásleduje zajíce. 9. Spěchat a pak zmrznout jako plachta bojující s nárazovým větrem. Jakmile Crimson Door mokrým způsobem přivítá jadestem, počáteční mužské sekrety se přidají k tekutému sekretu umístěnému v horních oblastech skryté prohlubně. To pomůže muži klouzat doprava a doleva, dělat kruhové pohyby, provádět hluboké a povrchní přírazy. Není třeba věnovat pozornost křiku ženy a jejím zvěstem o milosrdenství. Čas od času byste si měli dát pauzu a otřít genitálie obou partnerů hadříkem. Když se poté náhle vrátí do horních komnat, zažije potěšení být jako obrovský balvan blokující tok řeky. Když to vše zopakujete 21krát, budete mít pocit, že vaše touhy jsou uspokojeny a harmonie nastala. Nejvznešenější Tungtsvanzi radí muži, aby zadržel semeno, dokud nebude žena připravena rozptýlit mrak. Pokud je před mužem, měli byste přejít k povrchním přírazům, lehkým úderům jako na strunách loutny. Pokud je před partnerem, měl by pohybovat jazykem v ústech, dýchat, roztahovat nosní dírky, zvednout hlavu a napnout ramena. Pokud chce člověk ovládat svůj int, pak mu zvládnutí této metody umožní rozptýlit svůj mrak pouze 2x nebo 3x na každých 10 bitev. Někdy je lepší jít rychle hluboko. Díky tomu je 100 starostí okamžitě odneseno větrem, než aby se vypařovaly jedna za druhou. Okamžitě udeřte na horní komnaty, otočte se doprava a doleva, což způsobilo zmatek s rychlými změnami pohybů, takže žena zapomněla, kde je, a Yang nadále zaujímá dominantní postavení. Měli byste se stáhnout zpět pod Slout Breax, ale dříve, než mužská hrana ochabne. Opustit bojiště ve stavu naprosté bezmoci znamená, že duch Yin porazil ducha Yang. Pro muže trpící 5 napětími a 7 nemocemi 10 zjevně poškození 5 vnitřností, srdce, játra, slezina, plíce, ledviny. 7 nemocí s největší pravděpodobností souvisí s urogenitálním systémem. A také pro ty, kteří trpí impotencí, existuje lék zvaný prášek na kuřecí plešatost. Připravuje se ze stejných částí z Houzondrond, Vuveit, Iwanzhi a Tusizi. Tento prášek si princ Luchind pravidelně užíval po 70. Díky tomu pracoval se svými ženami tak tvrdě, že se jedné z nich vytvořily vředy v pochvě a v zoufalství vyhodila prášek na dvůr. Tam ho kohout sežral, načež hned skočil na kuře. Několik dní po sobě z ní neslezl a celou tu dobu ji neustále kloval do temene hlavy, až byla úplně plešatá. Proto se prášek začal nazývat kuřecí pleš 11. Podle pojednání Longxuanzi se tento prášek skládá z 5 složek. Cistanche solný roztok, z Houzunrond, z Chysandra chinensis, Vuveit, Dodder japonica, Tusitzu tenkolistý kořen, Iwanzhi a kořen z Hond, z Hechuantzu. Takové pokyny v umění ložnice nebyly omezeny na kanonické texty. Když se objevily v románech, jak bylo běžné, přijali zjevněji taoistické formy. Ale v každém případě, ať už se jedná o příručku z dynastie Tang nebo text, který se o 1000 let později proměnil v zábavný erotický příběh, vždy prokazují tradiční čínskou úctu k učiteli, mentorovi. Následující pasáž z Mingova 1368-1644 románu je zajímavá ze 2 důvodů. Za prvé proto, že učitelem je v tomto případě prostitutka středního věku, reprezentující směr taoistického myšlení, který považoval ženy za zdroj sexuální moudrosti. Za druhé, je zřejmé, že názory sofistikovaných žen 17 století na harmonii mezi Yin a Yang se příliš nelišily od představ jejich slavného předka Huangdiho, žlutého císaře. Jak mistres magicku získal přezdívku paníku, sorceresku, Maiden sorceresku, se proslavila díky svým 3 zcela jedinečným způsobům lásky. Muži přišli z nejodlehlejších koutů země, aby tyto metody vyzkoušeli. A když se vrátili domů, jejich manželky a konkubíny rychle přijali vše, co se jejich manželé naučili. Co se tedy vlastně naučili?
Je nepravděpodobné, že by mohli být uchváceni krásou této skvělé ženy, protože i v mládí byl její vzhled považován za nejobyčejnější. Také neměla talent charakteristický pro slavné kurtizány. Neuměla hrát na hudební nástroje, ani krásně zpívat, ani být duší společnosti. Přestože jí bylo téměř 50 let, návštěvníci stále usilovali o její přízení. Bohatí vlastníci půdy a mandarini, obchodníci a dokonce i princové ji nadále stavěli nad ostatní. Její 3 oblíbené techniky se dají nazvat šarmem nebo jednoduše sofistikovaností, ale co je učinilo účinnými, byla skutečnost, že nenápadně cítila každého muže, který ji navštívil, i když se s ním nikdy předtím nesetkala. První přijetí se jmenovalo snížení komnaty rozkoší, abychom pozdravili přicházejícího posla. Druhé tajemství nazvala zvednutím komnaty potěšení, aby se nasedla na posla. Třetí způsob znamenal takové krmení esence, návštěvnického jangu, díky kterému nepoznal únavu. Jak jsme řekli, paníku mužům rozuměla. Těm, kteří sotva dospívali, v první řadě řekla, že jsou pravděpodobně velmi unaveni důležitými starostmi života a požádala je, aby si lehli a odpočinuli si. Pak nabídla speciální lektvary, ani ne tak pro vzrušení, jako spíš pro dobrou náladu, a zároveň vzala do ruky jeho jadestalk. Když začal reagovat na dotek, sedla si na koně a bez zbytečného zdržování ho pozvala do komnat slasti. Poté, co se ujistila, že hlava želvy pravděpodobně nevyklouzne, začala otáčet hýžděmi v kruhu. Nazvala tento pohyb mletím obilí, protože mnoho mužů říkalo paní, že v tuto chvíli mají pocit, jako by byli sevřeni mezi mlýnskými kameny. Byla však příliš zkušená na to, aby pokračovala v monotónním mlácení. Občas poskočila tak, že želví hlava byla pod ní, jako zvíře ve spárech létajícího draka. A paníku byla tak zkušená, že ani ta nejmenší zbraň nikdy nevyklouzla z jejího sevření. Nejúžasnější na celém tom drcení a poskakování bylo, že se její soupeřky neunavily, ale naopak staly se ráznějšími než kdy jindy. Zdálo se, že má obrovskou energii, která už sama o sobě mohla sloužit jako zdroj vzrušení, nemluvě o sexuální vášni. Když nastal okamžik protržení mračen, bylo možné posunout se na druhou pozici. K tomu paníku obsadila nižší pozici, ale to neznamenalo, že se vzdává iniciativy vůči svému partnerovi. Měla silné názory na vhodnost toho, co nazývala maximální účastí. Když je například žena dole, musí reagovat na každý pohyb muže. Když se řítí dolů s úmyslem přišpendlit ji k posteli, měla by se rychle, ale jemně zvednout, aby se prudký úder proměnil v příjemnou srážku. Jindy zase díky svým dovednostem v umění boje stajchy unikne a ohne se celým tělem tak, že i při těsné blízkosti všech orgánů má partnerka pocit udeření do prázdna. Toho vzrušovalo ještě víc, připomínalo to pronásledování ženy ve snu a pomohlo to prodloužit zábavný souboj. Když její kamarádky paníku řekly, že si toho na sebe bere příliš a na své klienty se naštve, namítla, že v takovém případě by bylo lepší pořídit si dřevěnou panenku s dírou mezi nohama a dát ji do postele s mužem. Třetí techniku, která spočívala v neustálém vzájemném krmení esencemi, zvládla studiem starých příruček. Dokázala pochopit, že ve chvíli, kdy yin a yang dosáhnou nejvyšší blaženosti, vyplýtvá se příliš mnoho vitální šťávy. To je důvod, proč je pár unavený po každém setkání mezi cloudem a rainem. Aby bylo zajištěno, že každá kapka partnerského přirození přeteče od jednoho k druhému a oni tak budou připraveni na další bitvu, naučila se paníku v rozhodující chvíli průtrže mračen uchopte želvu hlavu a s naprostou přesností ji nasměrujte do kypícího zdroje jejich horních komnat. Pak držela muže v náručí, téměř zcela nehybně. Díky tomu do sebe proudila esence yang, která byla vyhozena z její malé mezery, a její vlastní esence yin a vyměňovaly si životně důležité šťávy. Tato technika je založena na taoistickém principu návratu semene, prodlužování života a potěšení, se kterým byla paní Ko seznámena v pouhých 16 letech. Mentorem v této věci byl potulný básník, který ji už nikdy nenavštívil, podle jeho instrukcí byly vylepšeny natolik, že kdykoliv se proud esencí spojil v jeden, měla pocit, jako by jí omládlo celé tělo. A skutečně, po noci strávené s paníku muž obvykle vstal svěží, cítil lehkost v těle a jasno v myšlenkách. Tento úžasný pocit neustále nutil návštěvníky klást otázky o důvodech takového zázraku. Ostatně většinou je taková noc unavila. Paníku odpovídala vždy stejně. Řekla jim, že je ve snu navštívila čarodějnice. Na to hosté většinou lichotivě namítali, že s ní ve skutečnosti strávili celou noc. Tak si vysloužila svou přezdívku Lady Sorceresku. Kapitola 2. Dračí císaři a jejich choti vznešený princ z Hainanu chtěl si prodloužit život. Lžíce ve vzácné misce namíchal tajný elixír. Studoval veškerou moudrost světa a zvolil jsem dietu, zlepšené dýchání začal v něm hrát duch života. Potom zavolá manželce, brzy je u nebeské brány.
Ale bohužel, milostná slova čas nelze vrátit. Baozhao, 5 století před prvním císařem dynastie Qin v roce 221 p.ž. Dobyl feudální státy a vytvořil nebeskou říši. Čínská civilizace byla rozdělena do 6 nezávislých království. Císařský dvůr se tak stal nástupcem všech 6 dvorů s vlastními tradicemi, zvyky, historií a panovníky. Když se letmo podíváme na řadu nejbarevnějších králů, císařů, císařoven a konkubín, zjistíme, že pouze ti vládci, kteří žili po sjednocení země, si mohli oprávněně nárokovat dračí trůn. Bez ohledu na jejich postavení, královské nebo císařské, se však život u dvora vyznačoval okázalostí a extravagancí, což je charakteristické pro absolutní panovníky, kteří od svých poddaných vyžadují naprostou oddanost a poslušnost. Kanály života. Anatomický diagram příručky o vnitřní alchymii z dřevoritu z Erimint. Mistr vesmíru, jeden z císařových titulů, vládl území rozprostírajícím se od Koreje po Barmu a Tibet. O kontinuitě dynastií lze soudit podle toho, že dynastie Han, která úspěšně konsolidovala říši, trvala asi 400 let. Některé dynastie mohly žít dlouho, jiné rychle odešly ze scény, vládci se mohli řídit učením Konfucia, Lao Tzu nebo Buddhy, někteří z nich mohli být milosrdní, jiní tyrani, někteří muži, jiní ženy, ale ve všech případech byl sexuální život těch, kdo byli na dračím trůnu, považován za záležitost velké důležitosti. Druhou konstantou v různých osudech po sobě jdoucích dynastií bylo jejich dodržování principu yin-yang. Vzhledem k tomu, že manželský svazek muže a ženy byl stejně významný jako spojení nebe a země, byl rituál spojení císaře s manželkou považován za podobný fenomén ještě vyššího řádu. Výraz čchy označoval stupeň životní síly nebo vitální esence, kterou člověk vlastnil, a dračí vládce byl považován za člověka, který má nadpřirozené množství čchy, které, vydávané ve velkém množství, muselo být neustále vyživováno ženskou esence yin. Charakteristickým rysem každého paláce proto byla přítomnost velkého počtu žen. Tato tradice zřejmě sahá až ke žlutému císaři, protože legendy říkají, že měl 3000 konkubín a měl královský styk s 12 ženami během každých 10 úplňků. Vzhledem k tomu, že pohlavnímu styku byl přikládán tak velký společenský a náboženský význam a harmonie společnosti jako celku byla zvýšena sexuálním uspokojením vládce, není divu, že tato oblast dvorního života nebyla omezena na královské komnaty. Palác, či spíše nádvoří s mnoha paláci, bylo místem, kde se konaly orgie a sexuální karnevaly, kde docházelo k takovým excesům a docházelo k podivným zvykům, které se daly zpravidla odůvodnit jen tím, že se jednalo o druh příspěvku k realizaci univerzální harmonie yin a yang. Císař Huidi, 2 století p.ž.n.l. například nařídil eunuchům a chlapeckým služebníkům účastnit se slavností tohoto druhu. Byli oblečeni do ženských šatů, ozdobeni drahokamy a bažantím peřím, jejich tváře byly napudrované a nalíčené a proměnili se v palácové stráže. Císař také rozhodl, že příliš mnoho jeho poddaných není sexuálně aktivních a jmenoval zvláštní úředníky, mejshy, aby sestavili seznamy svobodných mužů starších 30 let a neprovdaných žen starších 20 let. Toto se netýkalo těch, které byly přijaty do harému. Ti, kteří byli zařazeni do registru, dostali příkaz vzít si osobu opačného pohlaví do příštího jara. Ti, kteří toto nařízení porušili, byli potrestáni 100 ran bičem, jeden z mála případů, kdy se s ženami a muži zacházelo stejně. Ale i ti nejrezervovanější se raději nechali vnutit do ložnice, než aby se nechali bičovat na náměstí. O 1000 let dříve, před vznikem říše, lze styl života u dvora ilustrovat na příkladu panovníka dynastie Jin Chousina 1154–1122 p.ž.n.l., který svým nástupcům vytvořil jakýsi precedens. Sima Qian ve svých historických poznámkách ho popisuje jako muže býčí postavy, ale disponujícího tygří flexibilitou a silou 12. Polofantastické legendy o bezprecedentní síle, stejně jako o zhýralosti a jiných urážkách posledního vládce, dynastie Jin se nacházejí v mnoha historických dílech. Viz. Sima Qian. Historické poznámky, t. 1. 1972, str. 175–177. Zhou Sin se udržoval ve formě intenzivním programem bojových a fyzických cvičení, který zahrnoval boj s divokými zvířaty ve speciálně postavené aréně a také šerm s 5 nebo 6 válečníky najednou. Zdokonalil také některé techniky čínského a východního boje a zápasnické techniky a dokázal rozbíjet balvany pěstmi a lámat velké stromy. Jeho projevy mužnosti se však neomezovaly pouze na fyzické cvičení a mezi obyvateli komnat jeho paláce byla jeho královna, 3 choti, 9 manželek druhé řady, 27 manželek 3. řádu a 81 konkubín.
3000 palácových služebných tvořilo stálou rezervu pro radovánky, oslavy a exhibiční podívané. Shromáždil svůj dvůr, aby veřejně předvedl své sexuální vykořisťování ve stejné aréně, ve které bojoval s bestiemi, a jedním z jeho úspěchů bylo procházet se po aréně s nahou ženou podporovanou pouze jeho vztyčeným členem. V jedné ruce držel smaženou jelení kýtu, ve druhé 2litrovou bronzovou nádobu s vínem. Zatímco jedl a pil, konkubína na jeho žádost s nohama omotanýma kolem pasu vstávala a padala, čímž byla jeho spokojenost úplná. O několik let později se Zhou-Sin stal impotentním a v domnění, že příčinou nemůže být obyčejná lidská slabost, obvinil svého lékaře Fan Neibu. Fai přesvědčil svého pána, aby žil podle nařízení žlutého císaře, podle kterých bylo nutné sjednotit se každou noc s 10 různými ženami bez ztráty životní podstaty. Tato rada byla také prohlášena za důvod, proč vládce nemohl zplodit syny. Fan přišel o hlavu, všechny ženy pod úrovní chotí byly poslány zpět ke svým rodinám a byl přijat nový personál. Navíc dámy zvláštního soudu, Tongguan, které zaznamenávaly každý případ královského pohlavního styku, jehož cílem bylo ověřit zákonnost vzhledu každého dítěte, měly rozbité červené nahrávací štětce a viditelné pro ostatní. Právě na dvoře Chousina byla poprvé ustanovena pozice Tongguas, jejíž povinnosti byly následně převedeny na palácové eunuchy. Tyto dámy byly zodpovědné za organizaci císařova sexuálního programu, vybírali dívky na každou noc a seděli na speciální židli a byli přítomny v ložnici panovníka, aby zajistili příznivý výsledek rande. Skutečnost královského styku byla zaznamenávána speciálními kaligrafickými štětci, které později dali vzniknout žánru erotické literatury známé jako příběhy psané červeným štětcem. Dvorní dámy navíc dbaly na přísné dodržování dosti rigidních individuálních rozvrhů. Manželé nejvyššího postavení směli zůstat u císaře tak dlouho, jak si přál, konkubíny museli opustit vládce před úsvitem a palácové služebné byly po schůzce poslány pryč. Ti, kteří byli schopni potěšit císaře, dostali stříbrný prsten a pokud jej náhodou ztratili, byl prsten nahrazen zlatým. Ani jedna žena si však zlatý prsten nezasloužila a pokud ano, rozhodně to nebylo za narození mužského dědice a Zhou-Sin ještě zuřivěji útočil na divoká zvířata zahnaná do arény, jeho bojovníci se opět seřadili vyzkoušet sílu jeho úderů. V tomto okamžiku jeho života byla do jeho harému uvedena dívka krásnější než pivoňka a lotos. Říkalo se jí Dai, nebeská krása, 14, podle starověkého čínského zdroje řeč království, Guoyu, byla Dai dána Zhou-Sin jako výkupné. Viz. Jdi Daiem. M. 1987, str. 124-125. V čínských kronikách království Wu se jméno panovníka Gu nevyskytuje. A její přitažlivost a talent byly tak mimořádné, že se jí podařilo překonat bezmocnost císaře. Uvádí se, že během její první noci s císařem bylo její chování tak odvážné a nespoutané, že dokonce pochyboval o jejím panenství. Teprve když dvorní dáma přinesla lampu a on uviděl krev na svém penisu a hedvábném povlečení. Byl jsem přesvědčen o jeho čistotě. Dai se rychle stala Zhou-Sinovou oblíbenkyní, postoupila do postavení manželky a odstrčila ostatní manželky a dívky. Její vliv na ní a její neúnavná ochota reagovat na tvrzení jejího milence draků, ačkoliv vládce potěšila, brzy vytvořila její slávu jako liščí ženy, která se nazývala ty, kteří trpí nymfomanií a ti, o nich se věřilo, že jsou stělesnění zlých duchů. První z mnoha povstání, které následovalo, začalo mezi ženami z harému, které Chou-Sin odmítl, a 10 z nich bylo ubyto k smrti jako varování pro ostatní. Důvodem vzteku konkubín bylo, že byly nečestně nuceny soutěžit s liškou. Podstata těchto starověkých pověr je vyjádřena v Huan Zhongyi, které říká: když je liška 5x10 let stará, promění se v krásnou dívku. Za 10x10 let se z ní stane krásná žena a její tělo je naplněno vášní generovanou duchem Shen, nadlidská touha. Takové ženy vědí vše, co se od nich děje i na 100 mil daleko, sami si vybírají muže, instinktivně odhadují jejich slabost. Když liška dosáhne věku 10x10 let, smí vstoupit do nebeské brány a stane se nebeskou liškou, protože její šen mohou uspokojit pouze dračí božstva a nebeští duchové. Liška je také spojována s jinými starověkými vládci. I když nebyla vždy reinkarnována jako konkubína, byla vždy vnímána jako příklad smyslné zkaženosti. Jeden z těchto příběhů vypráví o králi Wugu, který při lovu zaslechl ve větru seznam jmen žen a uhodl, že odposlouchává někoho ze světa lišek. Poslal služebníky, aby prohledali úbočí hory, a brzy ho jeden ze služebníků zavolal do starověkého hrobu. Král nařídil sluhům, aby otevřeli hrob, a ve světle, které neočekávaně osvítilo vnitřek krypty, uviděl šedovlasou lišku, jak sedí mezi kostmi a čte svitek.
Psi hodili do hrobu, aby lišku ulovili, ale než se k ní dostali, přidala liška na čtený seznam další jméno. Když byla šedá liška roztrhána na kusy, svitek byl předán vládci. Na svitku objevil seznam 100 jmen nejpromiskuitnějších žen v historii a přidal k němu jméno zakroužkované červeně, aby bylo označeno jako zvláštní. Tak se jmenovala jeho milovaná žena. Ať už byla Daji, Zhousinova oblíbenkyně, právem nazývána liškou, nebo ne, brzy se ukázala být příliš náročná i na svého udatného manžela. Vládcova mužnost, obnovená díky ní, opět začala vzbuzovat strach, ale než byl znovu nucen hledat obětní beránky za své neúspěchy, přesvědčil Daji Zhousin, aby utrácel obrovské sumy peněz za nové zábavy. Nemluvě o orgiích nebývalé nádhery, přispěla ke vzniku vinného rybníka a masného lesa. Rybník měl v průměru asi 185 metrů a byl naplněn tím nejsilnějším vínem a les byl místem, kde z každé větve visely kusy pečeného masa. Tato zahrada potěšení měla obnovit pohanskou jednoduchost orgií. Ve společnosti 3000 nahých palácových strážců a stejného počtu služebných se dračí vládce a jeho choť celý den oddávali radovánkám na kouzelném místě, kde se dalo jíst nebo pít pouhým zvednutím ruky ke stromu nebo nabíráním vína z rybníka. Takové vtípky však vyžadovaly vyšší daně a znamenaly pro lid větší zátěž, takže několik vojevůdců zosnovalo povstání proti Chousinovi. Povstání bylo snadno potlačeno, jeho vůdci byli zajati a odsouzeni k mučení s následným stětím. Daji projevil vynalézavost tím, že vynalezl mučení, které později často používali jiní císaři 15. Existují různé popisy tohoto typu mučení ohněm, v čínštině pajoge nebo pajolo. V životech slavných žen Lien Zhuan se říká, že vodorovný měděný sloup byl potřísněn tukem a pod ním byl zapálen oheň, poté byl obviněný ze zločinu nucen podél sloupu projít. Uklouzl a spadl na žhavé uhlíky. Viz. Sima Qian. Historické poznámky. T. I. M. 1972 str. 296. Oběti byly umístěny uvnitř měděného válce dlouhého 3 metry, zvenčí potaženého tukem. Válec pak byl zavěšen vodorovně nad dlouhou jámou, ve které hořel oheň. Když se válec nesnesitelně rozžhavil, oběť stála před volbou, zda se nechá upéct zaživa uvnitř, nebo ho vyhodí do ohně. Obvykle si vybrali to druhé. In Resorts of Khalife of Chousin Sima. Qian také uvádí řadu afrodiziak, která si milovnice draků oblíbila. Tyto byly 1. 3 dny štěstí. Červený kohout, soja, volský penis, niubian, čerstvý kořen ženšenu a sušená lidská placenta. 2. Nebeský hrom. Jazyky stapávů, Feng Huang, ohnivý pták ochucené pepřem ze západní oblasti a spermatem zralých mladých mužů. 3. Lovící lev. Namočené medvědí tlapky, ochucené mletým rohem nosorožce, s hyniujao a vyčištěnou močí, pohlaví neuvedeno. Ale ani zábava v zahradě potěšení, ani vášeň pro taji, ani pravidelné přijímání 3 dnů štěstí netrvaly dlouho, protože ve 32 letech byl Zhousin svržen a sťat. Wu Yangxian, jedna z nejoblíbenějších manželek císaře Yangdiho, kreslí na obočí. Rytina z éry Qing. Luxusní životní styl prvních králů nebyl samozřejmě v žádném případě srovnatelný s tím, jak se chovali mnohem ješitnější císaři pozdějších dob, ale i mezi těmi druhými vynikali někteří prostě svými nadlidskými nároky. První císař sjednocené Číny, který vybudoval ve 3 stol, před naším letopočteme, velká zeď, vysoká 7,5 metru, kamenný had táhnoucí se téměř 2000 mil napříč severní částí země, shromažďující ve svém harému ženy ze všech 6 dobytých království a proslulý svými velkolepými plány a ambicemi, i když je skromně ztratil na pozadí nejambicioznějších majitelů trůnu. Jedním z těchto panovníků byl císař dynastie Sui Yangdi 581–618. Jeho nástup k moci byl poznamenán krutostí, kterou následně projevil naplno. Zabil svého otce, pak své bratry a zajistil si právo na trůn odstraněním většiny zbývajících blízkých příbuzných. Jakmile se jeho moc stala absolutní, obrátil svou neklidnou energii k konstruktivnějším projektům. Začal plánem postavit největší palác na světě, na jehož stavbu byly naverbovány 2 miliony dělníků obou pohlaví. Vnější část paláce byla vyzdobena tím nejelegantnějším mramorem ze všech barev a odstínů a byla zařízena s takovým luxusem, že si jej sotva mohla dovolit i ta nejbohatší říše na zemi. Dračí palác byl postaven v opevněném parku o rozloze 100 km čtverečních, v jehož středu bylo umělé jezero široké 2,5 km. Na březích jezera bylo postaveno 16 paláců pro konkubíny a služebnictvo. Následně Yangdi vyvinul chuť milovat se na vodě, což nepochybně začalo procházkami za svitu měsíce, když lodě odplouvaly ze schodů paláců. Snažil se zpochybnit přírodu s jejími měnícími se ročními obdobími.
K tomu byla najata celá armáda zahradníků, kteří spadané listí na stromech a vadnoucí okvětní lístky na květinách nahradili umělými ze saténu a měkkého papíru stejných barev. Stejná pozornost byla věnována i lotosům kvetoucím na jezeře, které zůstaly nezměněny jak v zimě, tak v létě. Při procházce parkem na koni nebo v nosítkách Jandy doprovázelo 1000 služek. Protože byl vystaven náhlým a nekontrolovatelným záchvatům sexuální touhy, byly postaveny malé pavilony ve vzdálenosti 2 li od sebe, obklopené palisádou. Když ve společnosti vybraných dívek vstoupil do jednoho z pavilonů, zbytek doprovodu se sešel venku, zpíval a hrál císařovi oblíbené melodie. Obraz z té doby zobrazuje Jandy se 3 dívkami, které se v jednom z těchto pavilonů zabývají královským stykem. Stojí před vysokou postelí, na které leží nahá dívka s vysoko zdviženýma nohama, které drží další 2 dívky stojící po obou stranách císaře. Tím se však zabývají pouze 2 z jejich 4 rukou a zbylými 2 zvedají císařův vlající hábit a vedou jeho jadestalk do komnat slasti. Když byl palác určený pro vládce nebeské říše dokončen, přidal Jandy ke 2 milionům stavitelů další 2 miliony a nasměroval je na stavbu Grand Canal, který měl propojit severní vodní cesty s jižními. Jeho délka byla 2000 li, jeho hloubka byla 2 zhand, 6 metrů, a jeho šířka byla 6 zhand. Na obou březích byly vysázeny vrby a v určité vzdálenosti od sebe bylo postaveno 40 odpočinkových paláců, Xingond. Dokončení Canal Grande nejen stimulovalo cestování ze severu na jih, ale vyžadovalo vybudování odpovídající flotily, která by mohla ospravedlnit náklady na tuto obrovskou stavbu. A opět Jandy nešetřil penězi ani prací, a když flotila konečně vyplula, sestávala z přibližně 2000 lodí. Za nejkrásnější bylo považováno 10 dračích lodí a především císařská loď. Každá z nich byla 90 metrů dlouhá a 15 metrů vysoká a skládala se ze 4 samostatných palub. 120 kabin bylo obloženo jaspisem a zdobeno zlatem. Nábytek byl pokrytý kůžemi tigrů, medvědů a leopardů. Na dračích lodích byly umístěny tisíce manželek a konkubín, hudebníků a šašků, byly sem převezeny i některé císařské poklady. 500 člunů druhé řady přepravovalo velké množství služebníků a zásob v záloze. Pohyb eskadry uzavíralo 1000 člunů třetí řady. Nesli je dvorní ministři, taoističtí a buddhističtí mniši, zahraniční velvyslanci, vědci, eunuši a vojenští velitelé. Jandy měl jasné představy o relativní hodnotě různých kategorií svých předmětů. Tehdejší historici zanechali barvité popisy takových cest a kniha z 19. století Théchinese Sardanapalus, kterou napsal X. Imbert, vypráví, jak zpáteční cesta během 2 měsíců probíhala. Tato a další díla popisují krásu flotily, která, když nefoukal ani dobrý vítr, ani proud, byla tažena jako burlak. 80 000 sluhů v krásných hedvábných uniformách tvořilo na obou březích řeky houpající se barevné stěny. Hedvábná lana vyčnívající z člunů vypadala jako duhová pavučina, stočená nad dnem kanálu. Rovnoměrně vysázené vrby poskytovaly chladný stín a vzduch byl bohatý na vůně vycházející z konkubín a služebných. Zdálo se, že flotila za sebou táhne oblak hustého zápachu, a když zafoukal lehký vánek, vesnice 7 mil od kanálu už věděli, že se pohybuje velkolepý průvod. Na trůnu speciálně postaveném na přídi imperiálního dračího raketoplánu Jandy usrkával víno ze speciálního 4litrového hrnku a hrdě si prohlížel své úspěchy, než se stoupil do spodních palub za jinými požitky. Neúnavný císař, vyčerpaný vášní na klidné vodě Canal Grande, se snažil dopřát si stejné smyslné požitky na zemi. Nejprve se pokusil vybudovat více než míli dlouhý okruh, jehož povrch sestával výhradně z pahorků. Když se po takové cestě kutálel kočár, kopulující pár se díky otřesům nemusel sám pohybovat. Ještě sofistikovanějším projevem této vášně pro lásku na kolech byla stavba 7 slavných vozů. Nebyli tak krásní, jak by jejich jméno napovídalo. Podle některých popisů to byly jednoduché vozíky ve tvaru rakví, z nichž každá obsahovala konkubínu, čekající, až se jí zjeví císař. Jandyho oblíbenou zábavou bylo vydat se brzy ráno na procházku a po vydatné snídani v královském kočáru se přesunout do prvního ze svých slavných vozů. Během dne se stěhoval z jedné konkubíny ke druhé, kterou si vybral, a jeho mužská síla byla tak velká, že se podle legendy obvykle vracel do paláce po setmění. Nejpůsobivějším z jeho sebevzrušujících vynálezů byl palác Labyrint. V záznamech paláce Labyrintu, miluji, to anonymní autor z Eritant popisuje jako milovaný erotický sen. Paláce osmanské a mongolské říše mohly být mnohem krásnější a činy jejich vládců mnohem zběsilejší a krvavější, ale čínští císaři zůstali ve svých smyslných zábavách bezkonkurenční.
Palác byl labyrintem místností a chodeb, jejich všechny stěny byly ověšeny zrcadly z leštěného bronzu a odlesky byly tak klamné, že se člověk musel pohybovat hlavně hmatem. Nebyla tam žádná okna a skryté lampy vydávaly rovnoměrné, ale tlumené světlo. Zařízení bylo prosté. Rohože a pohovky, na kterých spočívaly nejkrásnější ženy harému, sem a tam vytékající vinné prameny, nahé služky hrající hudbu. Vzduch byl naplněn vůní pyžma a lotosu. Jan Bdi považoval návštěvu labyrintového paláce za rozhodující test síly dračího císaře. Vládce přivítali jeho milovaní eunuchové, kteří ho okamžitě svlékli a zabalili do leopardí kůže. Za doprovodu gongů, zvonků, bubnů a hlasů služebných zpívajících sborově Bansui 10 000 let. Nebo ať žije císař. Jan Bdi nejprve probudil svého drakonického ducha 2 dobré doušky ze 4litrových zlatých hrnků, poslal eunuchy domů a začal jejich noční obchůzky. Protože byl císař mužem velké síly a vášně, uběhlo někdy 10 dní, než opustil svůj palác a dovolil úsvitu, aby ukončil iluzi nebeské noci. V roce 607, když Jan Bdi na krátkou dobu opustil potěšení kvůli státním záležitostem, podnikl cestu s méně erotickým účelem. Mongolský chán Doulu odolal požadavku uznat se jako vazal středního státu a vzdát hold. Pak se Jan Bdi rozhodl neposílat vojáky a nenutit chána, aby se podrobil násilím, ale poctil ho nejvyšší návštěvou. Protože ústupek tohoto druhu by mohl znamenat určitou ztrátu prestiže, Jan Bdi našel způsob, jak si zachránit tvář tím, že si s sebou vezme celý svůj kapitál. Všichni umělci a malíři Luoyangu seděli, aby pracovali na kruhovém panelu. Více než 2000 metrů speciálního odolného hedvábí, vertikálně upevněného na modelu vyrobeném v podobě obrovského kruhu, bylo namalováno pohledy z císařova paláce. Výsledkem byla přesná kopie všech zdí a střech, chrámů a bran, obrysů kopců a barev zeleně. Když se průvod přiblížil k mongolskému hlavnímu městu, císař nařídil, aby byl v tomto panoramatu Luoyang zřízen tábor a chánovi poddaní byli tak ohromeni, že začali svého vládce prosit, aby se náležitě podřídil. Po nějaké době to khan Doulu udělal. O dalších 10 let později skončila barevná vláda Jan Bdi. Když mu po jedné z milostných návštěv začaly služky pomáhat s oblékáním, upřel svůj pohled na svůj obraz v zrcadle. Pak jeho okolí slyšelo, jak zamyšleně říká: jakou mám krásnou hlavu a nádherný krk. Jsem zvědavý, kdo to rozsekne? Předtucha se ukázala jako nescela přesná. Vůdce rebelů Houksinda, který vtrhl do města, se rozhodl císaři neseříznout hlavu, ale uškrtit ho vlastníma rukama. Jan Bdi zůstal v historii nejen díky své pověsti sexuálního maniaka. Jako kultivovaný muž své méně kruté city vyjadřoval v poezii. Následující vede člověka k přesvědčení, že mu záleželo na životech jiných lidí. Nechtěná konkubina opuštění vnitřní haly, narazil jsem na nového oblíbence. Na procházce v prázdném parku potkal jsem toho pána náhodou. Člověk by se měl pokorně uklonit nebo se mu při setkání vyhýbat? Otevřený ventilátor se mi chvěl v ruce, skrývá své slzy a smutek, Bůh ví, láska se nezmenšila, ale musím si zachovat soukromí od této chvíle nechtěná konkubína, nyní je předurčena žít v zapomnění. 700 let poté, co se Mongolové podrobili Jan Bdi, byla Čína dobyta mongolskou hordou. Ale útočníci tak hluboce přijali nadřazenou civilizaci, že se velmi brzy stala jejich vlastní. A když Kublaj Chán v Hebale začal vládnout obrovskému impériu, získal si respekt a podporu mezi svými kultivovanými poddanými povzbuzováním a sponzorování umělců a vědců. V lpení na přepichovém stylu prvních dračích císařů opět vyjadřoval obdiv k tradicím dvorského života a v ničem jiném se to neprojevilo zřetelněji než ve struktuře harému. Aniž bychom se uchylovali k čínským zdrojům, představu o Kublaj Chánovi a jeho dvoře lze vytvořit z důkazů, které zanechal cizinec ze západu. V druhé polovině 13. století přijal vládce nebeské říše Marco Polo. V knize o svých cestách po světě tento ctihodný cestovatel řekl svým nevěřícím čtenářům toto: po obdržení povolení předstoupit před velkého krále králů jste okamžitě protchnuti přirozenou silou vládce. Jeho oči jsou černé a panovačné, ukazující zdvořilost k hostu, je si dobře vědom cti, kterou prokazuje svým nižším. Když se vládce postaví, s překvapením si všimnete, že je pouze průměrné výšky, ačkoliv jeho mohutná postava a široká ramena vytvářejí bezprostřední dojem fyzické síly. Jeho ústa jsou široká a možná se vyznačují smyslností, jeho nos je jasně definovaný, ale nevyčnívá. Přirozená narůžovělost jeho kůže prozrazuje, že je severnějšího původu. I když je tento vládce nesrovnatelně bohatý a obklopený všemožným luxusem, bude se docela hodit i do méně civilizovaných krajů 16. Ve stávajícím ruském překladu knihy Marca Pola je uveden následující popis císařovy podoby. Velký vládce králů, Kublaj Chán, vypadá takto.
Jeho výška je dobrá, není ani malá, ani velká, průměrné výšky. Středně tlustý a dobře stavěný. Jeho tvář je bílá a rudá jako růže. Oči jsou černé, slavné a nos dobrý, jak vyplývá z dob Adama, našeho praotce, a dodnes nebylo mocnějšího člověka a nikdo na světě neměl tolik poddaných národů, tolik zemí a takové bohatství. Kniha Marca Pola. M. 1956 str. 104. Následně, když se citace z knihy Marca Pola shodovaly s tímto překladem, vlastněnými Minajevem, dostal přednost ten druhý. Marco Polo pak hovoří o vládcově manželkách a konkubínách. Má 4 legitimní manželky a nejstarší syn z nich bude vládnout v říši po smrti velkého chána. Říká se jim císařovny a každá svým způsobem. Každý má svůj dvůr a každý má 300 krásných, slavných dívek. Mají mnoho sluhů, eunuchů a všemožných dalších a každá manželka má u dvora až 10 000 služebných. Kdykoliv si velký chán přeje spát s jakoukoliv manželkou, zavolá ji do své komnaty. Má také 500 konkubín, některé mu každý večer přivezou. Jeho oblíbené dívky pocházejí z tatarského kmene Kundrat 17, kmen nebo klan Kundrat je známý mezi mnoha turkicky mluvícími národy. Každé 2 roky tam velký chán posílá své ambasadorky, ty mu vybírají ty nejkrásnější dívky. Tak to hodnotí tyto dívky. Když tam dorazí velvyslanci, nařídí všem dívkám v okolí, aby se shromáždili. Každá vhodná pro krásu je podrobně prozkoumána, její vlasy, obličej, obočí, ústa, rty a proporcionalita ostatních členů a poté ohodnocena na 16 karátů, 18, slovo karát nesloužilo k označení konkrétního hodnotu, ale relativní hodnotu v bodech. Nejvyšší stupeň byl označen 24 karátů. Viz. Kniha Marca Pola, str. 282. Na 18, 20 a více nebo méně, v závislosti na kráse. V souladu s řádem velkého chána je vybráno a odebráno tolik dívek, kolik je potřeba 20 nebo 21 karátů. Jsou dány manželkám princů a ty jsou povinny v noci pozorovat, zda dívky nemají nějaké deformace, zda tiše spí, zda chrápou, zda mají čistý dech, zda někde není cítit zápach. Poté začnou sloužit velkému chánovi tímto způsobem. 3 dny a 3 noci slouží velkému chánovi 6 dívek, a to jak v klidu, tak v posteli. Opravují každou službu a velký chán si s nimi dělá, co chce. Po 3 dnech přichází dalších 6 dívek a tak se celý rok, každé 3 dny a 3 noci, 6 dívek vystřídá, když velký chán hlásí, že ho pohlcují drakonické vášně neobyčejné síly, přivedou další dívky, které sedí před vchodem do jeho komnat, dokud je bude potřebovat. Absolutní moc dračích vládců vydržela až do pádu mandžuské dynastie v roce 1912 a výše popsaný způsob výběru nejkrásnějších žen říše zůstal, pro nedostatek lepšího, téměř stejný jako v čas Marca Pola. Když se jednoho otce zeptali, proč nemá námitky proti tomu, aby byla jeho krásná dcera ponižována tím, že byla svlékána a vyšetřována pro pochybnou čest být palácovou služkou, odpověděl: pokud si mou dceru vybere velký chán, skutečně se narodí pod šťastnou hvězdou. Dokud ji bude vladař potřebovat, bude o ní lépe postaráno než v mém domě, a když ji odmítne, provdá ji podle zvyku za nějakého urozeného člověka. Mohu pro ní udělat něco lepšího? Pokud kuře zvěstuje svítání místo kohouta, pokud záležitosti státu v rukou ženy a pokud trůní princ leží v posteli, pak se impérium rozpadne. Yang Zhun 124. Znepokojení vyjádřené v básni mělo nějaký základ. Skutečně, někdy byla říše v rukou žen. To se obvykle stávalo, pokud měla císařova manželka na svého manžela příliš velký vliv, ale někdy se také stalo, že se některá z žen zmocnila trůnu lstí nebo krutým podvodem. Takové císařovny spěchaly, aby se ochránili, jakmile jim osud dal moc nad muži, a za tímto účelem povýšili na klíčové pozice jiné ženy a eunuchy. Je však třeba zdůraznit, že alespoň v jednom případě, kdy záležitosti státu přešly do rukou žen, impérium spíše získalo, než ztratilo. Mocnou císařovnou, která ovlivnila panovníka a sama byla u moci více než půl století, byla Wu Zetian, Wuzhao, která zemřela v roce 705 ve věku 81 let. Její vzestup začal tím nejskromnějším způsobem postavením konkubíny 5. řady, Sairen, na dvoře císaře Taizonga. V pouhých 14 letech byla vzata do harému, ale když se rozloučila se svou plačící matkou, projevila svou vrozenou zralost úsudku. Proč pláčeš, když jsem byla vyvolena, abych porodila děti synu nebes? Zeptal se Wuzhao. Taková naivita jen stěží mohla uklidnit matku, která věděla, že děti smí mít jen omezený počet konkubín a eunuchové neúnavně prováděli potraty. Po vstupu do harému získala Wuzhao přezdívku Kráska Wu a v 16 letech byla jmenována, aby sloužila na vznešené toaletě. Její povinností bylo postavit se vedle císaře, když si ulevil, a držet misku s vodou, aby si mohl okamžitě opláchnout prsty.
Starobylá kniha z Hajohou a Shy z Erisond o této záležitosti uvádí, že císař nějak z nedbalosti namočil lem svého hábitu a pak mu kráskavu okamžitě nabídla, že mu přinese jiné oblečení. Císař, dojatý jejím soucitem, požádal dívku, aby zvedla oči, vždy skromně skloněné, a když si všiml její svěžesti a krásy, řekl: Ne, tyto špinavé šaty mi připomenou naše setkání. Byl tak vzrušený, že lehce plácl rukou do vody, kterou držela. Cápu ti vodu na napudrované tváře, zašeptal. To byl jeden z tradičních výrazů označujících sexuální touhu a Panna okamžitě odpověděla: Zdravím nebeské mraky a déšť. Na gauči na záchodě si zahráli oblak a déšť, načež jí císař udělil titul konkubína 3. řádu a dostala novou přezdívku nejelegantnější kráskavu. To vše vedlo k jejímu přesunu z toalety do službu v paláci samotném, ale ne jako jedna z milenek pro císařskou ložnici, ale s méně důležitými povinnostmi, zejména proto, že dívka měla atraktivní sklony je vykonávat. Její šance na další postup byly omezené, protože konkurence na vrcholu harémové hierarchie byla velká a přes veškerou mužskou potenci císaře mohly uplynout roky, než se znovu bude moci účastnit vznešeného styku. K incidentu, který změnil její osud, došlo, když císař onemocněl. Spolu s dalšími konkubínami byla skryta před zraky cizích lidí, s výjimkou eunuchů, ale nemoc, která císaře zasáhla, byla tak vážná, že jeho syn, korunní princ Lizhy, spěchal k otcovu lůžku. Nakonec opustil své komnaty a narazil na nejelegantnější kráskuvu, která čekala venku. Navzdory své synovské zbožnosti ji přitahoval, zastavil se, aby se zeptal na její jméno, a pak se odebral do svého pokoje. Poté začala tajná setkání mezi korunním princem a konkubínou 3. stupně. Vuzhao si uvědomil, že císař nebude mít dlouho žít, a rozhodl se, že její budoucnost závisí na jeho synovi. Císař brzy zemřel a jeho místo na trůnu zaujal podle očekávání korunní princ. Na jeden dvorní zvyk však nejelegantnější kráskavu zapomněla. Faktem je, že novému císaři bylo zakázáno vzít si konkubíny svého předchůdce do svého harému. Proto Vuzhao nedokázal zaujmout místo jednoho z favoritů. Spolu s dalšími ženami z Taizongu měla oholenou hlavu a byla uvězněna v buddhistickém klášteře Ganyan. V té době bylo dívce 24 let a do konce života měla zůstat jeptiškou. Nový císař přijal jméno Gaozong, ale samotný počátek jeho vlády byl okamžitě zkomplikován vzteklou hádkou mezi jeho manželkami. Dva z nich více než jiní aspirovali na hodnost císařovny a císař toužebně vzpomínal na prosté radosti, které mu kdysi poskytoval současný vězeň. Pak donutil ministry, aby přehodnotili staré zvyky a osvobodil Vuzhao. Jakmile byla nejelegantnější kráska zpět v paláci, tentokrát ve vysoké hodnosti choti, začala se snažit překonat dvě mocné manželky císaře. A podařilo se jí to díky narození syna. Dítě bylo brzy nalezeno mrtvé a viditelně rozrušený Vuzhao obvinil z vraždy dvě žárlivé ženy, které nebyly schopny porodit syny. Ujistila císaře o jejich vině a žádala, aby k ní byli přivedeni k potrestání. Její argumenty se císaři zdály tak přesvědčivé, že souhlasil s požadavkem Vuzhao. Manželky byly potrestány v té době obvyklým způsobem. Každá dostala 100 ran holí, pak jim byly useknuty ruce a nohy, vhozeny do obrovských kádí s vínem a ponechány tam zemřít. Jedna z manželek, čistá milovaná, žila 2 dny. Vuzhao se často chodil dívat na její agonii. Těsně před svou smrtí čistá milovaná vykřikla, že se vrátí z onoho světa v podobě kočky a pomstí se. Vuzhao si tuto hrozbu pamatovala po zbytek svého života a od té doby kočky nesmějí do žádného z jejich paláců. Krátce po nástupu Vuzhao na císařovnu Gaozong utrpěl mrtvici. Protože se nechal unést a odcizil si všechny své ministry, musel nyní svěřit státní záležitosti Vuzhao. Svého nového postavení rychle využila, její intuice předpověděla císařovně rozhodující změny v jejím osudu. Proto zahájila intriky proti potenciálním rivalům a obvinila je ze zločinů proti nemocnému císaři. Soutěžící byli stati nebo vyhoštěni do vzdálených míst. Nešetřila ani vlastního syna, otrávila ho, stejně jako syny dalších manželek, kteří si mohli nárokovat titul korunního prince. Eliminace všech možných konkurentů nebyla dokončena až do Gaozongovy smrti, ale síla Vuzhao byla již tak velká, že slabomyslný Zhongzong byl povýšen na trůn. Přesto za svými ambiciózními plány nepřestala. Její autorita vdova císařovny spolu s její pověstí nelítostné ženy stačila k tomu, aby přesvědčila ministry, aby mladého muže sesadili pod záminkou jeho nezralosti. Jakmile byl vyhoštěn do odlehlé provincie, okamžitě začala ničit soupeře, kteří přežili první akt teroru. Zemřeli všichni, kdo mohli být alespoň do jisté míry považováni za uchazeče o trůn, včetně nejen příbuzných jejího zesnulého manžela, ale i jejich vlastních bratrů a synovců. Nakonec zbyl pouze jeden soutěžící.
Když byla prohlášena za císařovnu Wu Zetian, byla první ženou, která se v hierarchii nebeské říše dostala tak vysoko. Konfucius o ženách. Žena, která nemá velké nadání a vynikající ctnosti, je schopnější než ostatní uspokojit muže. Císařovna Wu se díky své mazanosti a krutosti prosadila. K jejímu úspěchu hodně přispěl i její neodmyslitelný ženský šarm. Věděla, jak přesně rozpoznat mužské slabosti. Tím, že byla milenkou dvou vládců a vstupovala do mnoha dalších vztahů, se ukázalo, že je dokonale přizpůsobená nadvládě nad silnějším pohlavím. Svou moc následně posílila jmenováním žen do odpovědných pozic. To se však netýkalo pouze státních záležitostí. Jednou z nejpozoruhodnějších byla pozice nejvyššího selektora. Na tento post byl jmenován Shang Guan Wanner, bývalá konkubína, mezi jejíž povinnosti patřilo na základě osobních zkušeností výběr těch mužů, kteří by mohli císařovnu nejlépe uspokojit. Vysoká selektorka dostala příkaz začít se 3000 palácových stráží, ale o měsíc později se obrátila na vládce s následující prosbou. Váš nejnižší poddaný, kterému chybí drakonický duch Yin a vášeň vašeho veličenstva, již není schopen tyto požadavky splnit, povinnosti. Moje končetiny jsou tak slabé, že skoro nemůžu sedět, bolí mě ústa tak, že nemůžu jíst, a bolí mě celé tělo tak, že nemůžu ani spát. Císařovna Wu, které se již blížilo 50 let, na prosbu zareagovala a rozhodla se vyzkoušet jinou metodu výběru nejsilnějších mužů z celé země. Jednalo se o jednu z odrůd soutěží krásy, ve kterých byly pro císaře obvykle vybírány konkubíny. Tentokrát byl případ svěřen generálu Liu Renkuiovi 601-685. Když byla carevna ještě mladá konkubína, byla svědkem toho, jak tento generál ponížil jejího prvního manžela a nyní se vydala za urážku pomstít. Při té dávné příležitosti si s ní císař Taizong hrál obklopenou zrcadly, což byla jeho oblíbená zábava, která mu umožňovala zkoumat vlastní tělo z různých úhlů při styku. Náhle se objevil generál Liu, který požadoval naléhavou audienci a císař, aniž by vzhlédl od svých rozkoší, mu dovolil vstoupit. Generál, přesvědčený Konfucián, se nesouhlasně podíval do zrcadel a řekl: na nebi je jen jedno slunce a na zemi je jen jeden vládce. Ale tvůj nízký služebník vidí v těchto zrcadlech mnoho nejvyšších pánů. To vaše slavné předky rozhodně nepotěší. O 20 let později císařovna nebe z potěšení pověřila vítěze mnoha bitev mnohem méně hrdinským posláním. Bylo mu nařízeno vyměnit svůj vojenský oděv za obyčejný oděv a v doprovodu oddílu podobně vybavených důstojníků začít cestovat po zemi, okres po kraji, hledat muže mimořádné síly a odpovídající postavy. Konfuciánský generál přijal příkaz k popravě, i když věděl, že bude muset provést šetření v nevěstincích každého města. Ale právě během této události byl objeven velký Xue Huai. Generál a jeho muži právě vstoupili do jednoho z nevěstinců s otázkami, když uslyšeli, jak se dvě dívky hádají. Jeden z nich křičel: nechte Big Xueu v Jasper Pestle rozdrtit vaši květinovou pasáž. Návštěva v mužově domě potvrdila, že jeho pověst je zasloužená, poté byl informován o poctě, která ho nyní čeká. Ve svém rodném městě Luoyang byl Big Xue obchodníkem s léky a obchodníkem s afrodiziaky. Tento typ zkušeností spolu s jeho děsivým vybavením vedl císařovnu k tomu, aby upřednostnila Big Xue před všemi ostatními oblíbenými konkubínami. Svou slávu potvrdil v několika sexuálních soutěžích a jeho milenec, který veřejně uznal svou nadřazenost, údajně pronesl tato slova: to, co držím v ruce, mi přináší větší radost než celé mé impérium. Je autor Lidatian 631-725. Navzdory své vrozené vášni pro ponižování mužů císařovna ráda koupala nepřekonatelný jadestem ve vodě s lotosovými květy. Během pouhých 2 let vyčerpala neúnavná císařovna u svého vynikajícího oblíbence a její smutek byl po smrti tak hluboký, že se odebrala do paláce Sanyang v oblasti Qin. Mezi vysokými horami její duch znovu ožil a její trvalé sexuální zaujetí ji přinutilo hledat novou zábavu. Palác Sanyang zaplnila 400 mužů, z nichž každý byl údajně přes 2 metry vysoký a stavěný tak, aby tomu odpovídal. K jejich sledování bylo určeno 30 lékařů. Bylo jim nařízeno zdokonalit tajemný elixír věčného mládí. Od starověku byly jeho hlavní složky považovány za lidské spermie a tygří krev. Výsledky jejich bádání byly podle legendy tak úspěšné, že císařovna brala elixír až do konce svých dnů. Když už bylo Wuzhajo asi 80, vstoupila do blízkého vztahu s bratry z Han a přestože byli bratři považováni za homosexuály, byli neustále s císařovnou 24 hodin denně. Její čas přišel, když se všichni 3 bavili v ložnici. 500 mocných levých a pravých bodyguardů se vzbouřilo, vniklo do paláce a zajalo její 2 oblíbence. Během 12 hodin byli rozřezáni na kusy a jejich hlavy a genitálie byly zavěšeny na kamenný parapet z Kybridge.
Císařovně se jejich smutnému osudu podařilo vyhnout. Z úcty k jejímu stáří byla prostě v tichosti odstraněna a uvolněné místo zaujal stejný slaboduchý z Hongshui, kterého před 30 lety vytlačila. Staré čínské přísloví. Dračí žena má osmičkové obočí, čínský znak, oči s dvojitými zorničkami a uši se 3 dírkami. Její prsa mají 2 bradavky, všechna její žebra jsou srostlá a její klitoris je palec dlouhý. Říci o princezně z Hanjin, neprovdané sestře císaře Zhangwu 19, pravděpodobně nepřesné. Toto jméno se u císařů dynastie Tang nevyskytuje. Že se jedná o dračici, není vůbec přehnané. Bylo jí skoro 30 let, když svého bratra upozornila na nespravedlnost situace, ve které se oba ocitli. Ty a já jsme královské krve, připomněla mu, děti stejných rodičů, ale vy máte tisíce konkubín, které živí vaši podstatu. Jan, já, patřící k slabšímu pohlaví, jsem zbaven práva mít harém lidí k vyživování mé podstaty. Yin. Císař uznal platnost jejich úvah a dovolil jí vybrat si muže ze svých nejlepších válečníků. Na tehdejší poměry byly její první požadavky velmi skromné. Souhlasila, že se spokojí s 30 muži, jedním na každou noc v měsíci. Tak velké sexuální svobody se v té době těšily pouze prostitutky, dynastie Tang 618–916, ale díky obrovské moci a prestiži císaře jeho poddaní tento odklon od konfuciánských představ o postavení žen ve společnosti akceptovali. Tang kurtizána Xu Ying. Z Umělcova Alba 19. století. Wu. Brzy si však princezna z Hanjin přála, aby s ní bylo každou noc všech jejich 30 milenců. Za tímto účelem si nařídila udělat si postel se 100 nohou. Jakmile novota pocitů pominula, stěžovala si bratrovi, že ji personál její armády není schopen uspokojit a že trpí přemírou esence. Císař byl tak ohromen nepotlačitelnou drakonickou vášní své sestry, že pro ní postavil palác touhy u tajemné brány. Nacházel se v nejodlehlejším koutu rozsáhlého území hlavního paláce a byl střežen zvláštním oddílem eunuchů zvaným Glorious Hearts on Shoulders. Rysem života u dvora byla vzájemná žárlivost mezi oblíbenci. Ačkoliv většina z tisíců zapomenutých žen z harému rezignovala na skutečnost, že je nepravděpodobné, že by dosáhly hodnosti choti nebo tím méně císařovny, jakmile se ocitnou v těsné blízkosti každodenního života císaře, se již snažili využít každé příležitosti, aby se povznesli nad své nejbližší soupeře. Existuje mnoho příběhů o krutostech, které na sobě manželky a konkubíny způsobovaly. Xu Yingqiu, historik ze 14. století, vypráví o incidentu oblíbeného prince Kvu, Daoxina. Byla v ložnici s princem, když dovnitř vtrhly 2 žárlivé konkubíny z Haoping a Děju a pokusili se ji zabít. Byli zajati eunuchy a Kvu, vyjadřující sympatie ke Daoxin, který byl na pokraji smrti, jí umožnil zvolit způsob trestu pro své soupeře. Xu Yingqiu říká. Děju a z Haoping byli odvedeni na náměstí, byly jim strženy šaty a bylo jim nařízeno kleknout s tvářemi k zemi. Berani, kozy a dokonce i psi byli nuceni kopulovat se ženami, což Daoxina, který to všechno sledoval, velmi pobavilo. Utrpení 2 konkubín skončilo, když byly místo tradičního setnutí hlavy rozpůleny. Daoxin, která měla touhu pomoci a sklony k sadismu, bedlivě hledala sebemenší příležitost, jak dokázat svou lásku a oddanost princi Kviu, a její vrozená krutost ji přiměla, aby hledala svou další oběť. Zvláště žárlila na konkubínu s poloperskou krví jménem Wang Ying. Když Daoxin slyšela, že si u umělce objednala svůj portrét, informovala prince, že Wang Ying pózovala nahá. To bylo vážnější obvinění než výtka z nevěry a princ pomluvám uvěřil. Když ho Daoxin požádala o povolení tvrdě potrestat zločince, bylo její žádosti vyhověno. Podle Xu Yingqiu byl Wang Ying nejprve vystaven bičování a mučení horkými jehlami. Pak jí vytrhali všechny vlasy. V tu chvíli se jí podařilo utéct a vrhla se ke studni s úmyslem vrhnout se tam. Neuspěla, Wang Ying byl zajat a přiveden zpět ke Daoxinovi, který ji nařídil rozložit na zem a zapíchnout horké tyče do pavilonu Jasper. Když Wang Ying ztratila vědomí, byla rozřezána na kusy, počínaje obličejem a ostatky byly vhozeny do samotné studny, po které tolik toužila. Daoxin nadále projevoval oddanost Kviu a měl v úmyslu napravit chování žen v harému. Když byla konkubína Yunai nalezena v náručí eunucha, který měl drakonické zařízení, byla obviněna nejen z nevěry, ale také z urážky princova mužství. Yunai, stejně jako mnoho jejich předchůdců, dostala náležitý trest. Byla přivázána ke sloupu, ruce a nohy měla vytažené z kloubů, oči vydlabané a otevřené rány a otvory v dolní části těla byly naplněny tekutým olovem. Během své kariéry Daoxin umučila k smrti 14 žen a vliv, který měla na prince, ho povzbudil, aby překonal sám sebe v sexuálních excesech.
Nařídil, aby byly všechny stěny paláce od shora dolů potřeny barevnými sexuálními obrazy, načež den za dnem prohlížel své služebné a strážce, dospělé děti a další příbuzné, dokonce i starší strýce a tety, a nutil je napodobovat obrazy na stěnách. Princ Kvu také vlastnil znamenitou sbírku erotických obrázků nakreslených na kůži stažené z novorozenců, v té době nejhladší povrch, jaký mohl umělec použít. Oddanost konkubín však nebyla vždy vyjádřena tak ohavným způsobem. Existuje mnoho příběhů o kráse a oběti, které vykreslují tyto ženy jako odvážné a hluboce zásadové jedince. Například konkubína Lishy se kdysi objevila v harému prince Wangpingsu. Brzy poté vstoupila do pokojů nové konkubíny první manželka prince Nannana, pohlcená žárlivostí, s úmyslem ji bodnout dýkou. Lishy stála u okna a česala si dlouhé vlasy, když se k ní vrhla princova manželka mávající dýkou. Proč jsi tak klidný tváří v tvář smrti? Křičela. Když tvůj manžel dobil moji rodnou provincii, odpověděl Lishy, zničil celou mou rodinu s výjimkou mladých dívek, a protože jsem vynikla svou krásou, byla jsem přivedena do jeho harému. Proč bych se měl vyhýbat shledání se svými slavnými předky? Její klid byl tak úžasný, že princezna odhodila dýku, objala ji a řekla: od této chvíle tě budu považovat za svou malou sestřičku. Pokusím se tímto odčinit manželovu vinu. A byli si prý jako sestry do konce života. Dojemný příběh je vyprávěn o Fanny první řady Magic Consort. Jednoho dne, poté, co měl lord Hu neobvykle dlouhý rozhovor se svými ministry, ho na chodbě paláce potkala konkubína. Vaše veličenstvo vypadá unaveně a hladově, řekl Fanny. Můžu tě něčím utěšit? Kouzelná ženo, odpověděl vládce, když poslouchám oddané a moudré řeči svého prvního duchovního, zapomínám na hlad a únavu. Takže považujete loajalitu a moudrost za nejvyšší ctnosti prvního ministra? Nepochybně souhlasil vládce. Fanny chvíli přemýšlel a pak řekl: chodím k vám 11 let. Každý den jsem tě koupal, umyl ti vlasy, držel ručník a pomáhal ti oblékat se. Když odpočíváš na posteli, zabalím tě do deky. Když tě moje kouzla omrzí, pošlu své služebníky po zemi, aby ti našli nové dívky. Ve vaší rodině je 10 žen mého postavení a 2 manželky vyššího postavení než já. Projevil jsem jim někdy žárlivost? Jak je možné, že je vám první ministr loajálnější než já? Byl někdy tak obezřetný, že navrhl jiné, kteří by se císaři více zamlouvali? A vládce souhlasně sklonil hlavu. Opuštěný palác, opuštěný dům mezi schátralými ruinami, šedá myška utíká v prachu, vítr vzdychá v okenních otvorech. Kdo byl princ, který to vlastnil, palác, kde zněly písně a smích až do svítání? Dívky usnuly v zapomenutých hrobech, s jeho předky poblíž je princ uložen k odpočinku. Dlouhá tráva se plíží smutkem, větve se smutkem uklonily. Je možné pochopit nekonečno? Dufu 713-770, kapitola 3. Povinnosti a vášně eunuchů v nebeské říši se říká: je jen jedno větší neštěstí, než narodit se jako žena, a to stát se eunuchem. Toto tvrzení se však nemuselo týkat těch, kteří byli u soudu oceněni vysokým postavením. Nejznámějším čínským eunuchem byl admirál Zheng, který v roce 1405 vedl výpravu na pobřeží Afriky, na tu dobu to byla mimochodem pro objevitele rekordní cesta. Nicméně z větší části byli dvorní kastráti, dvorní krysy nebo kojící se vrány, postaveni naroveň ženám. Stará kniha písní říká: zdroj potíží není v nebi a žena je důvodem. Žádné učení, žádné rozhovory pro eunuchy a ženy ne 20, citát z Odina krále Euvana, přeložil Stukin. Viz. Shind. Kniha písní a hymnů. M. 1987, str. 276. Tento předsudek nachází určité potvrzení v čínské historii. Konec konců, eunuch hrál důležitou roli v nejintimnějších vztazích mezi muži a ženami a proto se těšil vlivu tam, kde byli císaři a princové nejzranitelnější. Protože měl mnoho společného s oběma pohlavími, byl považován za vhodnou postavu pro úkoly, které před ním stály, protože měl mysl a rozhled jako muž a zároveň díky své fyzické kondici dokázal rozumět ženské psychologii. Vzestup eunuchů u dvora lze vysvětlit 2 faktory. Cílevědomými osobními ambicemi člověka hluboce trpícího určitými deprivacemi a také vědomím potřeby sjednotit se s vlastním druhem za účelem sebeobrany. Výsledkem bylo, že eunuchové vytvořili mocné a nelítostné kliky. Jejich osudy a místo v hierarchii nebeské říše závisely na temperamentu císaře a moci, kterou měl. Jednotliví vládci v té či oné míře využívali instituce kastrátů ve svůj prospěch. Někteří neoblíbení císaři, stejně jako ti, kteří si nebyli jisti loajalitou svého doprovodu, povyšovali eunuchy do vysokých funkcí, kde působili jako správci, vrchní velitelé, finanční poradci a daňoví inspektoři. Nicméně jejich tradiční odpovědností zůstala správa všech záležitostí harému.
Mladí a silní eunuchové sloužili jako strážce Seraglia, schopní a věcní eunuchové byli zodpovědní za vnitřní strukturu, starší a ti, kteří se těšili zvláštní důvěře císaře, sestavovali rozvrh jeho sexuálních aktivit a díky tomu získali příležitost sponzorovat jednotlivé ženy. To byl nevyčerpatelný zdroj dodatečného příjmu a protože eunuchové dobře chápali sílu peněz, využili každé příležitosti ke zvýšení svého bohatství. Povýšení konkubín na oficiálním žebříčku, zvláštní zacházení pro čest dané té či oné konkubíně účastnit se královského styku, pomoc jejich rodinám při získávání určitých výsad u soudu a dokonce i povolení mít nezákonné vztahy s jinými muži, to vše a další aspekty života v harému byly eunuchům přineseny náležitou odměnou. V nejvyšších sférách byly často stínovou mocností a skutečnost, že se eunuchové těšili císařově záštitě, sloužila jako záruka jejich loajality v nepřátelském prostředí. Eunuchové byli často přirovnáváni ke kastrovaným zvířatům. Jak řekli, nahoďte koně a přestane se chovat, ale bude stále dobrý v práci. Sešrotujte býka a jeho vztek zmizí, ale jeho síla zůstane stejná. A kastrovaný pes se nepotuluje po zákoutích, ale poslušně chodí u nohou majitele. Vykastrovaný sluha, Xintchen, přitom riskuje ztrátu veškeré mužnosti a mnoha mužských rysů, ale získává jiné a nekonečně složitější pocity. Jeho postava se obvykle stává vzteklejší, krutější a nedůvěřivější, má zvýšenou citlivost na svou fyzickou deformaci. Ztráta podobnosti s jinými muži z něj dělá vyděděnce společnosti, jeho vášní se stává touha pomoci a bohatství. Neustálé spojení s harémem a blízkost jeho obyvatelům však nevyhnutelně vedly k tomu, že eunuch byl stotožňován s ženským rodem, i když vystupoval jako hlavní bodyguard oblečený ve vojenské uniformě. Pro pochopení zvláštní povahy eunucha, bolesti samotné operace a různého stupně kastrace je užitečné přečíst si následující popis od Cartera Stenta, odborníka na život u čínského dvora. Poprvé byl publikován v Journal of the Royal Asiatic Society, Nordchina Branch, 1877. Operace probíhá tímto způsobem. Spodní část břicha a horní část stehen jsou pevně obaleny bílými škrtidly nebo obvazy, aby se zabránilo nadměrnému krvácení. Poté se orgány, které mají být operovány, 3krát omyjí vodou a pepřem, zatímco budoucí eunuch stojí ohnutý. Když jsou orgány dostatečně umyté, odříznou se co nejvýše malým zakřiveným nožem připomínajícím srp. Po dokončení kastrace se rána překryje papírem namočeným ve studené vodě a pečlivě se obváže. Po oblékání je pacient nucen 2 až 3 hodiny chodit po místnosti s podporou 2 řezníků a poté je ponechán ležet. Nemocný nesmí po celé 3 dny nic pít, během kterých zažívá nevýslovnou agónii nejen z žízně, ale i z neschopnosti si ulevit. Po 3 dnech je obvaz odstraněn a postižený se cítí lépe. Pokud separace moči probíhá uspokojivě, je pacient považován za mimo ohrožení života a blahopřejeme. Ale pokud ten nešťastný mrzák není schopen močit, je odsouzen k bolestné smrti, protože kanály natékají a nic ho nemůže zachránit. Existovaly 3 typy kastrace. Úplné odstranění genitálií, odříznutí pouze penisu a oddělení varlat. Pro úplné odstranění, Xintchen, se do rány po zahojení rány vložila kovová, bambusová nebo slaměná trubička pro močení. Potřebovali to i eunuchové druhé kategorie, kteří si zachovali varlata, a protože často zažívali tělesný chtíč, sloužila trubička i k odběru semene. Postupem času, kdy se začaly používat všechny druhy gumových sexuálních zařízení, začalo být sperma nasměrováno ven přes umělý penis, předmět, který umožnil eunuchům vést normální rodinný život, pokud jsou manželé. Do 3. kategorie kastrátů přišli pouze o varlata, patřili obvykle ti, kteří podstoupili operaci jako trest za nějaký přestupek nebo váleční zajatci. V druhém případě ke kastraci došlo rozdrcením, propíchnutím žhavou železnou tyčí, odtržením šourku nebo přetažením silným provazem, čímž se zastavilo zásobování krví. To obvykle vedlo ke smrti člověka. Obvykle byli kastrováni před pubertou. Alespoň to platilo pro chlapce vybrané ke službě císaři, a proto je mnoho otců v obavách o úspěch svých synů v budoucím životě podrobovalo vyhubení v naději, že budou přijati do služby v paláci. Základem otcových ambicí nebyla vždy nezištnost. Po dosažení vysokého postavení byl kastrát povinen pomáhat všem členům svého klanu. U těch, kteří byli v dospělosti podrobeni kastraci, bylo riziko nesrovnatelně větší. Na každé 3 úspěšné operace byla 1 smrtelná. Vzhledem k tomu, že ve svém předchozím životě eunuch zažíval sexuální touhy a někdy měl i nějaké zkušenosti, byl obvykle přemožen skutečným trápením. Tak tyto pocity popisuje hlavní eunuch v Montesquieuových perských dopisech 1721. Vstoupil jsem do Seraglia, kde mě všechno přimělo litovat své ztráty. Každou chvíli jsem cítil vzrušení.
Zdálo se, že se přede mnou objevily tisíce přírodních krás, jen aby mě uvrhli do zoufalství. V této době zmatku, pokaždé, když jsem doprovodil ženu do postele svého pána, pokaždé, když jsem ji svlékl, jsem se k sobě vracel se vztekem v srdci a se strašnou beznadějí v duši. Vzpomínám si, jak jsem jednou při vkládání žena ve vaně, cítil jsem takové vzrušení, že jsem úplně ztratil rozum a odvážil se dotknout rukou jednoho hrozného místa. Když jsem se probral, myslel jsem, že nastal můj poslední den. Byl jsem však tak šťastný, že jsem unikl tisíci mukám. Ale kráska, kterou jsem učinil svědkem své slabosti, mi své mlčení velmi draze prodala. Úplně jsem nad ní ztratil veškerou moc a od té doby mě nutila k takovým požitkům, které tisícekrát vystavili můj život nebezpečí. 21. List X. Citát autor. Montesquieu, Perská písmena. M. 1936 str. 1920. Míra moci a počet eunuchů v nebeském paláci se měnili s každým novým majitelem, rostly za slabých vládců a prudce klesaly za takových císařů, jako byl Kangxi, který vyhnal ze svých četných paláců 6 000 eunuchů. Od dob Qianlonga 1736–96 až do pádu dynastie v roce 1911 však vliv a moc eunuchů neustále rostly. Císař Qianlong měl vášeň pro umění a literaturu a nechal se přesvědčit, aby svěřil řízení každodenních záležitostí, vlastně i samotného státu, eunuchům. Tento přenos pravomocí byl také podporován vírou, že císař je příliš majestátní osoba, než aby si dovolil mít za své osobní přátele pouhé smrtelníky. A zde tradice nepřímo přišla na pomoc eunuchům. Protože nebyli považováni za muže, mohli se s císařem zblížit mnohem blíže, než bylo u dvora obvykle povoleno. Qianlongova shovívavost umožnila eunuchům posílit jejich pozici. Navíc byli schopni vést stejný životní styl jako ti nejrozpustilejší ze svých pánů. Jakmile byli bývalí úředníci a ministři odvoláni, za předpokladu, že na svém místě zůstal sám císař, dostali eunuchové úplnou svobodu odhalit svá tajná přání. Obsadili paláce a proměnili je ve své harémy, zažitá korupce ve finančních záležitostech, zdanění a udělování privilegií dosáhla nových extrémů a jen malá část tributu vybraného od lidí se dostala do císařské pokladny. Ale především se eunuchové starali o znovuzískání ztracené přirozenosti. Jejich nekonečné úsilí bylo podporováno vírou, že neustálá sexuální aktivita může vést ke spontánní regeneraci ztracených orgánů. Takové legendy a odpovídající naděje vedly eunuchy k tomu, aby se obklopili davy žen, které měly udržovat kastráta v neustálém vzrušení, mazat oblast kolem jizvy hnojivou esencí, jen a proměnit paláce v místa zábavy. Muka a zklamání eunucha byly tak velké, že sexuální impotence z něj udělala divoké zvíře. Zde je to, co říká zdroj ze 13. století. Oblast zahojené rány září šílenými erotickými věmy. Cévy mají prasknout, i když úleva, jak víme, nepřijde. V důsledku toho byly ženy vystaveny sadistickému a nelidskému mučení. Takže například soudní sluhové a služebné dostali příkaz tyto nešťastníky neustále vzrušovat, aby stimulovali odliv esence, in. Richard Burton, 1821–1890–22, anglický cestovatel, objevitel Afriky. Jednou na svých cestách potkal manželku eunucha, která mu popsala muka svého manžela. Zatímco se eunuch snažil dosáhnout orgasmu, musela před sebou držet polštář, který mohl kousat, jinak by se její ramena, tváře a hruď jednoduše roztrhaly. Pokusy eunuchů obnovit jejich ztracenou sexualitu jsou podrobně popsány, ale není podán žádný důkaz o růstu druhého penisu. Mezi císaři a dalšími vládci však neustále vládl strach, že jednoho krásného dne se tento zázrak stane a v některých případech zvláště bdělí vládci nařídili pro každý případ oříznout dlouho vymaskovanou část eunucha. Jeden takový příběh vypráví o hlavním eunuchovi jménem Bei, který sloužil na dvoře císaře Qianlonga. Byl si tak jistý svou mocí, že vyzval hned prvního ministra. Ministr se na nějakou dobu ocitl v bezradné pozici a pak přišel s něčím, co dokázalo nadchnout i tohoto shovívavého vládce. Informoval císaře, že členové jeho eunuchů opět začali růst a že mají sklony ke královským konkubínám. Qianlong se velmi znepokojil a nařídil inspekci a dal pokyn prvnímu ministrovi, aby vedl vyšetřování. Ministr, který se zabýval především svou vlastní pozicí, oznámil, že se fámy potvrdily. Císař poradil prvnímu ministrovi, aby přijal nezbytná opatření a mezi těmi, kteří podstoupili další operaci na stejné části těla, byl i vrchní eunuch Bei. Kromě afrodiziak a bylinných nálevů, neustálých masáží pomocí esence, jinových a kvazisexuálních cvičení posloužily čerstvé lidské mozky jako oblíbený regenerační prostředek.
Vyšší eunuchové měli právo nařídit stětí mnoha z těch, kteří byli považováni za nepřátele císaře, stejně jako obyčejné zločince určitých kategorií. Lebky popravených byly okamžitě rozpůleny a obsah byl doručen ještě teplý těm, kteří toužili po regeneraci svých orgánů. Za těchto okolností bylo zcela přirozené nebo nepřirozené, že se eunuchové ve snaze oživit svou ztracenou sexualitu uchýlili k okultismu, v důsledku čehož ve společnosti, kde obvykle vládly předsudky a různé formy čarodějnických pověr, byla široká škála různých druhů lektvarů a léků. Složkami nejoblíbenějších lektvarů byly části lidského těla a nejvíce léčivých vlastností měly údajně játra, placenta, semenná tekutina a menstruační krev. Věřilo se, že mají příznivý účinek na posílení jint, semeno, obnovu mužského okraje a léčbu křečí. Vukviu ve své sbírce rafinovaných léků 12. století zdůrazňuje vynikající tonické vlastnosti lidské placenty. Jeho způsob přípravy léků je následující. Není žádný rozdíl mezi purpleboat, placentou mužských a ženských dětí, ale placenta prvorozených je obzvláště prospěšná. Jakmile matka vyjme purpurový člun, měl by být opláchnut v kotli s rýžovou vodou a poté zcela ponořen do tekoucí vody a ponechán tam, dokud se nezbaví povrchového hlenu a vláken. Pro konečné odstranění všech zlých duchů měla by se namočit v hrnku vody mateří kašička. Poté se musí sušit na slunci, dokud neskřehne a nakonec se rozdrtí. Prášek by se měl smažit v porcelánové misce. Dongbin, další lékař z 12. století, doporučoval uvařit placentu ve víně, poté z ní udělat těsto a podávat s bylinkami a kořeními jako knedlíky. Lishyzhen ve svém lékařském pojednání, Ksiv století, popsal jint jako plamen lushy a tvrdil, že ďábelský charakter eunuchů je určen skutečností, že vitální esence nemůže najít cestu ven. To však nezabránilo Lishyzhenovi v doporučení lektvaru pro nenáviděné eunuchy. Semeno zralých mladých mužů by se mělo smíchat s exkrementy jestřábů nebo orlů a užít ve formě pilulky.